můžeme tedy přistoupit k bodu 1, a to je prezentace architektonického návrhu dostavby náměstí Svobody. Takže abych tento bod uvedl do pořádku nebo představil tento bod, konstatuji tedy, že zastupitelstvo města zabývalo se usnesením z předchozího zastupitelstva týkající se záležitosti náměstí Svobody a v souvislosti i s některými prostředy souvisící se strategickým plánem tohoto města se zhostilo tohoto úkolu takto, že vybral architektonický ateliér Foglars a Partners zde z Prahy, a který by měl za úkol v architektonické studii nějakým způsobem nám na úvod, když už začneme jakékoliv další kroky související představit, jakým způsobem by architekti viděli řešení tohoto prostoru na městí Svobody. Musím ještě říct, že jaké souvislosti předchází. Náměstí Svobody na z mého pohledu po pravé straně jsou dva objekty soukromé, číslo 71, číslo popisné 71 a 81 a 77 jsou to popisná čísla. A v současné době, nebo možná v tomto půlroce, došla k nám zpráva, že tyto objekty jsou na prodej. Já jsem byl předchozím zastupitelstvem pověřen jednání s těmito majiteli, zda a za jakých podmínek by byli ochotni odprodat ty prostory městu, ty pozemky městu, tyto nemovitosti. A protože ta jednání byla relativně úspěšná, oba majitelé objektů prohlásili, že jsou ochotní to městu prodat, že jsou ochotní se dohodnout na těchto cenách, rozumných cenách, tak se naskytla možnost nějakým způsobem ten dlouze diskutovaný bod dostavbaný bod změna konfigurace náměstí řešit. Při řešení tohoto problému v podstatě filozoficky to řešení se nám rozpadlo na dvě varianty. První variantou bylo, jestli by se ty domy měly bourat a měl se otevřít nějaký prostor náměstí, který by mohl sloužit k rozšíření funkce náměstí. A další názor tedy architektu je ten, že naopak při respektování určitých architektonických zásad, což vám architekti řeknou sami, se přiklání k názoru zdemolovat tyto domy a vytvořit nějaký nový zpracovaný objekt pro město Lipčice nad Vltavou v nějakém jejich architektonickém návrhu. Takže já bych teď poprosil zástupce architektů, pana Foglara, jestli by se představil, možná řekl zastupitelům, co mají ze sebou ze své kariéry architektu jako který je, a představili nám dále. Tak, tady je, že jsem já, nevím se Foglare, to je paní Foglare, která je taky architekti, a máme za sebou realizace několika výzavíků, vedenství, dostavby mateřské školy, dávly, rodinných domů a tak dále, věc realizujeme poměrně velký obytný areál, vesci a okolí Prahy. Čili my jsme se teda zaměřili zejména na to, aby jsme zpracovali tu prezentaci toho názoru, co si myslíme, že je potřeba, jakým způsobem dotvořit vlastně tento prostor Lipčic, a jsme chtěli navázat vlastně na tu nejlepší tradici menších českých měst, která prostě jako ve 30. letech 20. století se dostavovala, byla to vlastně první doba vlastně jako vývoje moderního, na který potom za bolševismu prostě bohužel se toto přervalo a vznikly víceméně takové nedořešené prostory, jako je vlastně prostor toho náměstí, o kterém se budeme dneska bavit. A
první části té prezentace toho našeho názoru, jak má vypadat ten prostor cílově, je vlastně jsou nějaký širší vztahy, který pan kolega tady jako nějaký způsobem přednes, který jsou důležitý pro pochopení, proč vlastně ta podoba toho centrálního budoucího prostoru je navržená fyzicky tak, jak jsme vlastně navrhli. Dobrý den, vážení zastupitelé a vážená veřejnost. Začneme tedy širšími vztahy a postupně se zazoomujeme na to náměstí jako takové a na závěr úplně přímo na řešení toho navrhovaného domu. Hlediska širších vztahů, my jsme si vlastně vytipovali tři hlavní nosné myšlenky nebo témata pro Lipčice, které by měly být cílem jak urbanistických zásahů, případných intervencí, tak i vlastně toho řešení toho dostavby toho náměstí. A to jsou reprezentace, identita a oživení pro Lipčice. Velmi podrobně jsme zkoumali Lipčice hodnoty a fenomény. Samozřejmě jenom takhle rychle ukážu to nejdůležitější v tuto chvíli. Samozřejmě dramaticky utvářející charakter Lipčic, řeka a morfologie a krajinné prvky a vlastně především vody, kamení a Liběhrad. S tím, že jsme prováděli podrobnou analýzu veřejného prostoru nebo respektive toho obrazu města a jeho vlastně hierarchizace. Je třeba říct, že vlastně ty tři historická jádra, které vlastně jsou Chýnovské náměstí, takzvané Kostelní náměstíčko a Letecké náměstí, tak fungují prakticky jako vstupní brány do Lipčic a taky by se k ním i vlastně mělo přistupovat. A tím středem, tím spádovým centrem toho vlastně celého města, je v tuto chvíli vlastně křižovatka zde před radnicí, která v budoucnu bude samozřejmě ještě důležitější vzhledem k předpokládanému rozvoji plánovanému směrem vlastně na jich této urbanistické ose směřující parkově upraveným náměstím Svobody. Takže pro shrnutí jenom těchto širších vztahů předpokládáme, myslíme si, že v nějaké další době by mělo dojít k nějaké kultivaci a zpřístupnění Liběhradu a především Kameníčku. Zde je jenom ukázka, řekněme, nevyužitého potenciálu Kameníčku v Lipčicích. A z hlediska těch architektonických urbanistických intervencí, z hlediska toho, řekněme, nižšího řádu hierarchie prostranství, Chýnovské náměstí, Letecké náměstí a Kostelní náměstí, tak předpokládáme, že by mělo dojít k nějakým drobným intervencím ve smyslu materiály, zeleň, mobiliář, aby se prostě pozvedly tyto vlastně vstupní brány do města a především se tím vlastně inicioval ten střed centra města. Toto je tedy nějaká naše koncepce toho, jak vlastně přistupovat do budoucna postupně, koncepčně, strategicky k Lipčicím z hlediska architektonicko-urbanistického při dodržení vlastně těchto našich cílů. Reprezentativnost obce jako celku, jedinečnost těch míst a lokalit a oživení života obci a místní komunity. Teď se dostáváme už vlastně do toho detailu, do navrhovaného nového komunitního centra, které my jsme pojmenovali jako městský dům s náměstím. A tady vlastně vidíte výřez, to architekta zajímá vždycky nejvíc, a to je hranice veřejného prostoru, respektive to nejdůležitější, co vytváří ten obraz pro lidi, jak se v něm vlastně v tom městě pohybují. A naším návrhem je z křižovatky vlastně vytvořit centrum. Dostali jsme zadáno od vedení města tuto část, jak zmínil pan starosta, tyto pozemky, které by mohly být k dispozici pro případnou dostavbu jiným objektem. Toto máme připravené vlastně řešené území v 3D modelu, takže si můžeme ukázat, jak to teď vypadá, jakým způsobem vlastně v centru vašeho města vlastně je rozdrobená zástavba a po v tom drsném slovu vybourání, kdyby vlastně došlo k uvolnění úplně toho místa a odhalení pohledu do vnitrobloku a odhalení těch štítů. Ten stav je to chvíli opravdu křižovatkou, je to velmi, řekněme, nehostinná asfaltová plocha s velmi úzkými chodníčky, skoro až nebezpečnými. My navrhujeme vlastně celé náměstí pojmout takovým způsobem, že k radnici by mělo vzniknout protipol komunitního centra, toho nového městského domu,
A hlavní plocha náměstí by měla být v jedné rovině, respektive chodníky bychom navrhovali vlastně vydláždit s tím, že komunikace je navržena jako zvednutá zhruba o těch 15 cm, prakticky skoro na rovinu vlastně těch chodníků, aby vlastně byl maximálně podpořen ten pěší pohyb, ale zároveň, aby nebyla omezena ta doprava tím, že auta přijíždí přes nějaké kostky a tak dále. Dochází pouze k mírné redukci samozřejmě, ale při splnění všech požadavků dopravních norem na ty poloměry a rozhledové oblouky. Doplním ještě, že navrhujeme vlastně pokračování protažení z promořadí, navrhujeme počet parkovacích míst mírně přeuspořádat, aby vlastně tato celá část vznikla jako to náměstí, to pěší náměstí pro setkávání s možností umístit místo parkovacích míst pod ty dva krásné stromy, umístit lavičky, stejně tak před radnici a jako protipol ještě sem vlastně na druhou stranu. Takže ty růžově šrachované plochy jsou místa, kam by mohla být umístěna místa na posezení. S tím, že tady ještě vlastně ta lehce šrapovaná, šedě šrapovaná část, tak to je vlastně ta boční ulice, kterou vnímáme tak, že by bylo velmi záhodno opravdu předlážit celou a pouze v materiálu odlišit vlastně tu komunikaci, ale nechat to opravdu multifunkční s prioritou toho pěšího pohybu. Ke zvážení samozřejmě potom ještě poslední věc je, a v tuto chvíli tady vidíte v tom návrhu, že by možná stálo za zvážení, pokud byste dělali takovéto vlastně razantní změnu, stálo by za zvážení, jestli ta hlavní nemá být přetrasovaná do tohoto směru. A vlastně jako vedlejší komunikace by byla ta směr na Kralupy. Porovnání pro vás, to nejdůležitější, je vlastně zisk poměrně dost velkého prostoru ustoupením toho domu směrem za uliční čáru stávající a zároveň rozšíření na každé straně, drobné rozšíření toho prostoru ve prospěch pohybu pěších. A samozřejmě z hlediska i bezpečnosti. Tady to je taková úplně jako krajní varianta, kdybyste měli zapotřebí, případně bylo zájem jednou, dvakrát za rok na krátkodobou záležitost uzavřít úplně pro dopravu celé městí a použít vlastně boční ulici pro svedení té dopravy a využít pro nějakou kulturně společenskou akci. Ale samozřejmě je to pouze koncepce, že vlastně v takovém případě by velmi dobře mohla fungovat ta dualita těch dvou domů, nového komunitního centra a stávající radnice. A co by vlastně v tom městském domu mělo být? Co my navrhujeme, co by mělo vlastně nové komunitní centrum lidem z Lipčic nabídnout? Myslím si, že by to měl být víceúčelový sál pro víc než 100 lidí, pro libovolné využití, jaké se bude hodit od koncertů, přes vystoupení dětí ze školky, zasedání, společenské večery a tak dále. Myslíme si, že by měla v něm být i klubovna pro možnost dětských aktivit a volnočasových programů, různých workshopů. Myslíme si, že by měla v tomto novém centru být umístěna i pronajímatelná kavárna, kterou by město mohlo nechat provozovat soukromníkem, s možností samozřejmě poté využívat i pro výstavy, vernisáže a tak dále. A navrhujeme tam i prostor pro rozšíření, respektive přesunutí knihovny s možností využití i jako infocentra, kde by člověk mohl rozdávat propagační materiály o regionu a obci. A poslední ještě věc, která nám přijde velmi důležitá z architektonického hlediska, myslíme si, že by na střeše měla být střešní zahrada, aby ten objekt ještě vlastně rozšířila o jednu podlažní plochu s možností relaxace, posezení a všech těch aktivit, které se mohou v tom domě odehrávat, aby vlastně vznikl ještě ten bonus, že mohu vlastně se vlastně pohybovat po té střeše, vyhlídnout ven a že vlastně ta zeleň jakým způsobem vlastně pokračuje z toho vnitrobloku směrem do náměstí. Takže to je vlastně stavební program z toho objektu, který my navrhujeme. Bych teď předal panu architektu Kouzlého slovo. Takže v podstatě zhmotnění toho stavebního programu v parteru toho domu je tak, že ten dům pojímáme jako stejný prostoru, kde není úplně důležitý kompozice hmotová, jak ten dům vypadá zvenku, ale je důležitý nejen to, že vlastně on je skutkou toho humanitního prostě náplně, která je vevnitř.
To je jedna věc. Druhá věc je taková, že ten dům nemá být ani oddělením stavebním těch lidí od toho, co je vevnitř, ani nemá být jakoby nekonečně velikým průjezdem. Myslíme si, že to má být tak, že vlastně má být nějaká soustava otvorů v tom parteru, kde část z toho je normální výlohou knihovny a tak dále. A současně, že část toho má být jako vstupní podloubí, ze kterého je dotyk s tím veřejným prostorem. Součástí toho předpolí toho domu vlastně je vytvářeno protaženou těch alejí, těch javorů. Je to vlastně ta nejlepší tradice, o čem jsem mluvil, je to vlastně 30. leta minulého století založili vlastně novodobý urbanismus, který byl přerušený komunismem a teďka vlastně je potřeba, aby jsme ty věci jako uklidnili a dotáhnuli. Čili dole v přízemí je to zelený, nahoře je knihovna, to pod tím to lehce ty vysoký je kavárna, která je samozřejmě oddělitelná, provozovatelná separé a to šedý dole je vlastně foyer, vstup do toho sálu se záchodama, které můžou samozřejmě fungovat separé. Je tam samozřejmě velikánské výtah, skleněný, rozkleněný. Nahoře máme sál teda o 128 m², ta kapacita toho sálu bude okomentována na nějakých následujících obrázcích. Je to pojatý tak, že vlastně je to věc variabilní, ten sál je sám dělitelný v rámci té modlí ploty na dvě části a vlastně ta žlutá věc, která je tam v té severní části, slouží jako klubovna, jako prostě malej prostor shromažďovací. Ty harmonikové dveře, které tam jsou, se pojímají jako, že to je stěna prostě stavby, která je uzavíratelná, čili vlastně lze z toho vyseparovat úplně uzavřený celek. Důležitý je to, že vlastně ten sál nemá fasádu do toho náměstí, ale do té fasády je foyer, kde prostě vlastně je většina bohulibých činností se vždycky odehrává ve foyeru a nikoli vevnitř, jak to znáte. Vejtah samozřejmě zajišťuje dopravu bezbariérovou, bezbariérový záchody v přízemí, tím pádem nahoře prostě máme nadimenzovaný záchody tak, aby stačily na tu kapacitu toho sálu a ten sál je využitelný tak, že pro maximální kapacitu všech židlí nám stačí vlastně uložený prostor na tom severním. Důležitá věc ještě u toho domu je, že stejně tak jako ten sál nelze koncipovat, aby byl úplně narvaný na tu stěnu toho veřejného prostoru, protože samozřejmě jako je potřeba ho uzavírat, zatemňovat a tak dále, má svůj provoz a jakoby ty navazující prostory jsou velice důležitý a je potřeba tam mít nějaký prostě nějaký foyer a takové věci, tak stejně tak je důležitý, že vlastně ten dům nemůže být prostavěný až ke hranici toho řešeného pozemku na té severozápadní straně. A současně, že tam má vzniknout nějaká bavláč, kde je možný vytancovat z toho sálu a kde je samozřejmě možný taky použít vnikový schodiště, který vede do průjezdu vlastně úzkýho, který je vlastně na to severní straně toho baráku. Tady ty sestavy vlastně těch uspořádání počítají s tím, že se tam vejde od samozřejmě zasedání přes rokový koncert menšího kalibru až prostě po úplně plnou kapacitu, která je, myslím, 174 osob. Samozřejmě, že ty navazující prostory tam té klubovny se dají pojímat jako rozšiřující prostory toho sálu a můžou sloužit jako současně k tomu provozu. Předpokládáme taky technickou úroveň té stavby, takže jako má to být investice nějakým způsobem stát by měl prostě stavět takové stavby, které jsou na vysoké technické úrovni a mají parametry, čili samozřejmě akusticky, stavebně technicky a veškerým způsobem to má být na to nejlepší, co dneska lze dělat samozřejmě. Na střeše si myslíme, že máme střešní terasa, protože jak v úvodu jsme promítali ty fotky, tak samozřejmě povltavská kotlina je nesmírně atraktivní, to nejhezčí část, je tam nejhezčí částí Čech a vlastně to, co lidi táhne k tomu údolí Vltavy, jsou nádherné stráně a nádherná scenérie, které jsou neopakovatelné a jinde prostě nejsou k dispozici. A myslíme si, že to, co se ubere dole zahradám, tak se dá vlastně přesunout na tu střechu a ten výtah, který tam je ten veliký, tak prostě si myslíme, že má fungovat tak, že má vyvíst lidi prostě na střechu toho baráku a má prostě to pokračování náměstí se má odehrávat prostě na střešní terase, která může, jsou součástí prostě
tak aby samozřejmě ten dům svojí abikou vytváří zábradlí a tam vlastně to lomená linie jsou amfiteátrový schody, ze kterých je vidět, jsme přesvědčeni, že je vidět i panorama té krajiny, což si myslíme, že patří do obrazu těch toho města a je to dost důležitý. Když se vynásobí vlastně objem té stavby a vynásobí se to 7000 za kubík, což jsme přesvědčeni, že by se dalo postavit za tyhle peníze, tak z toho vychází 22 milionů, což se nám zdá na tu možnosti, který ten dům má, prostě docela srozumitelná cifra. Tohle to je princip, jakým si myslíme, že ten dům má být zasazený do toho obrazu toho města. Má to být tak, že ta stěna toho prostoru, což je ta fasáda vlastně, jejíž povrch je prostě věc, která samozřejmě může prostě být různý design. My si myslím, že by úplně normálně to mohla být prostě normální omítka. Vtipný je na tom to, že vlastně jakoby ta geometrie těch střeši, těch okenních otvorů je důležitější než ten povrch toho domu a že ten povrch toho domu by měl být klidnej, tak jako to prostě bývá prostě v té dobré tradici malého města. Myslíme si, že ten dům jako takový má být v podstatě takový lampion, že fasáda má být nenásilná a vlastně jeho působení má být tím, co se odehrává uvnitř, tím pádem, že vlastně všechny ty interiéry potom jako mají být veselý, ale ten dům je to takový máme decentní. To je jako vydejný pohled na to, samozřejmě, že ty stromy vytvářejí předpolí, zjemňují ten dům, kavárna v přízemí využívá prostor těch stromů, čili vlastně se tam prolíná jako podloubí vstupní do toho baráku s tím prostředím pod těma stromama. A takhle si myslíme, že by to mohlo vypadat takovýhle dům při pohledu z dnešní náměstí Svobody, včetně takového parádního koncertu. Ty okna jsou udělané tak jako myšlení, takže samozřejmě si myslíme, že ty okna mají fungovat jako veliký výkladce, ze kterých je vidět prostě ven, že ty lidi prostě vidějí to město, že nejsou zavřený někde za nějakýma parapetama, že prostě je kontakt mezi tou budovou dnešní radnice a mezi tím, co se děje venku a tím, co se děje vevnitř, prostě, že tak jako prostě v Itálii prostě si vyndají vždycky prostě nádhernou prostě plachtu, kde mají natištěný, co se bude kde dít, tak si myslím, že prostě se takovýmhle způsobem má zacházet prostě s těma dvěma okenníma otvorama. Jedna z variant, jako která si myslíme, že by se dělá docela líčící designu té fasády je například nadíraný spárovaný zdivo, prostě napřed nějakou neutrální barvou. Tohle to je jakoby abstraktní varianta omítky. Myslíme si, že to samozřejmě omítka má tu výhodu, že je jednak nejlevnější a jednak prostě se dá dobře opravovat a jednak, že prostě se dá samozřejmě perfektně jakoby odchytit prostě jaký to a jaká hlubost. Tohle to je varianta dřevěná, která by byla tak v Rakousku, myslím si, že ta varianta cihlová je jako, což je oblíbená kombinace, oblíbená technika z 30. let, jako, což je velice pěkný, když třeba jsou pomítaný z části fasády a pak přecházejí do části fasády, které jsou vyzdívané z režných cihel, které jsou i natřený tou samou barvou, co je ta fasáda například. Detailní pohled vlastně směrem od školy. Ten parter toho domu právě jakoby má působit tak, aby nebyla jako zásadní bariéra mezi tím veřejným prostorem a mezi tím, co je vevnitř v tom domě. Současně to je orientace té knihovny na tu severní stranu nám připadá, že i z etického důvodu jako vzniká průhelník mezi kostelem, radnicí a tím vlastně komunitním, čili městským domem. Naopak vlastně ta jižní část toho domu celkem se nám zdá, že přirozeně, protože samozřejmě tam ty dnešní domy jsou nejvyšší, takže tam se zrovna hodí, že vlastně z toho jihu by se dalo vlastně jakoby ta trojpodlažní část, což je ten výstup na terasu střešní, tak vlastně se dá přimáznout k těm vyšším domům vlevo a vlastně aby ta koncová část byla v té, který nám připadá důležitý, že jsme na ten postel. A to je v podstatě, asi vám slovo ještě kolegovi, jestli nějaký doslov to dobře řekl. Je to vlastně veškerá ta architektonická vlastně intervence v tom veřejném prostoru toho náměstí
především společně s tím domem, který teď už tady vidíte vlastně jako jednu z nejvíc životadárných, budoucích životadárných budov, tedy označený vlastně růžově, oproti té původní situaci, kde byla vlastně jenom analýza, tak si myslíme, že vlastně ten synergický efekt, ta iniciace toho středu obce by měla prostě být... Ještě jenom bych řekl, protože si myslíme, že když si člověk představí vlastně to dnešní náměstí bez těch brutálních ploch pro dopravu nebo zredukovaných, je na nějaký srozumitelný, byť jako řádně dopravácký prostě dimenze, tak ten prostor, který se získává pro pěší, je není malý. A myslíme si, že vždycky je lepší mít o trošku menší prostor s intenzivním využitím, než nekonečný široký prostor, kde nikdo není. Jo. Mimo jiné ta vlastně ta jižní návaznost na ten tah toho dnešního náměstí Svobody, který vlastně samozřejmě je takový trošku nedefinovaný prostor, který se tak sice jmenuje, ale ve skutečnosti je parkem, tak vlastně si myslíme, že když jakoby byla opravdu jako nějaká obrakce nebo nějaká taková věc, tak vlastně ty kapacity z tohohle toho prostoru toho dolního náměstí se můžou trošku jako stěhovat taky tohleto vlastně tímhle prostorem nahoru. Takže to je asi prezentace našeho názoru na tu věc a asi zodpovíme nějaký dotaz. Já bych se zeptala, můžu rovnou. Uvažujete o změně fasády radnice? Myslíme si, že ano, ale jakoby myslíme si, že vlastně by se to odehrálo v podstatě vomítkou a současně prostě prostelý plochy toho dnešního domu si myslíme, že mají i odrážet to dění tady vlastně i včetně tý dnešní radnice, ale myslím si, že ta radnice jako taková nevyžaduje žádný zvláštní zásahy, kromě prostě přetření. No. Velmi prostý. Aby vlastně to fungování těch domů bylo společné, no. A proto vlastně i do té vizualizace jsme udělali ten odlesk. My si myslíme, že samozřejmě, že ideální tam, jak je ta Škodovka na Oktávě, tak dejme tomu, že tam jako není a tam, že jsou ty lavičky pod těma dnešníma stromama, takže to je místo, které si myslím, že je asi tak nejpříjemnější na to, aby se tam člověk sednul do stínu a viděl vlevo dnešní radnici, vpravo nový barák. A ta je vzájemná jako rovnováha mezi tou radnicí a tímhletím komunitním domem se myslíme, že má jako fungovat. A vlastně já si myslím, že ta křižovatka, jak je udělaná, tak zřejmě to je kvůli tomu, já se nedovedu představit, že by na Pralubě byl tak šílený masivní provoz, jo. Ale myslím si, že to je udělané kvůli tomu, aby tam prostě přibrzdili, takže ta hlavní je odvedená jako nahoru, jako jo. Ale když by to náměstí bylo stavebně upravené a bylo retardérem té dopravy, tak si myslím, že by tomu daleko víc slušilo, kdyby prostě ta hlavní byla normálně doleva. Ale to je samozřejmě věc dopravní, to samozřejmě dá všechno jako odladit a tak dále. Ale je důležitý, že vlastně město má mít scénář takovej, že ten návrh má mít pořádný grády a má to být prostě idea, jako pořádná se všim všudy. Nemá to být nic rozpačitýho a nemá to být nic polovičatýho. Musí to být prostě pořádná věc. Bych měl tedy takový dotaz. Já si myslím, že to hodně. Kdybych, aby tady zaznělo, při vašem návrhu, pane architekte, vy jste řešili, jak jsem na začátku uvedl, dvě možnosti. Bourat, aby jsme rozšířili náměstí, nebo bourat, aby se postavilo něco smysluplného. Co vás vedlo k těm úvahám, že jste zvolili? Jak by vypadala ta varianta, nebo proč jste zrovna neřekli, uděláme velké náměstí, větší? No, protože si myslíme, že ten prostor není malý a že vlastně dneska klame to, že je dopravní plochou, ale že myslíme si, že prostor toho náměstí s tím domem má mít ještě smysl v tom, že ten dům má přinášet nějakou společenskou úroveň a hodnotu, která není jinde možně prostě jako proveditelná. A to náměstí jako takový funguje ve chvíli, kdy se na ně něco taky odehrává, že jo? Takže když prostě tam je jenom radnice, kde je prostě zastupitelstvo, ale není tam knihovna, není tam sál, tak vlastně ani ty lidi nemají důvod, proč by tam byli. Ještě je taky důležitý, že vlastně není možný odhalit štíty těch stávajících objektů a nechat tedy být, protože náměstí není možný vytvořit jako proluku. Každý náměstí je nedostavěná průka. Klidná věc, která je dotažená. Včetně samozřejmě náměstí svatého Marka prostě v Benátkách, prostě, tak samozřejmě fór je v tom, že tam je
fasáda domů, která je prostě jednotně představená před baráky, ke kterým vlastně nepatří. Prostě, ale je jasný, že smysl toho je, že ten prostor musí být klidný. A když ten prostor není klidný, to znamená, když tam jsou prostě děury a proluky a člověk je znervozňovaný tím, že se kouká do prostředí, do kterého se dívat nemá, protože samozřejmě zahrady nepatří do náměstí, tak vlastně to nefunguje, jo, ale že to funguje to jedině ve chvíli, kdy prostě to je jednoznačně vyseknutý právě si, čili musí tam být stěna toho prostoru a když stěnou toho prostoru je všeobecně prospěšná stavba, která funguje, tak je to to nejlepší, co může být, pak to může fungovat. Já si myslím, že se můžeme rovnou ptát, když tady nám diskuzi, paní inženýrka. Abych se zeptala, jak taková malá série otázek, protože jsem v tom zcela dezorientovaná. Kolegové zastupitelé, vy jste ten návrh už někdy předtím viděli? Nebo vidíte poprvé? Poprvé. Poprvé. Tak jsme ráno všichni stejně poprvé. Tu náplň toho domu a vůbec tu ideu, to si stanoval ateliér, anebo rada nějak jednala s ateliérem? Tak já na to odpovím. Takže my jsme jako rada města ten návrh viděli. Já jsem ho viděl se zpožděním asi týdenním nebo desetidenním, protože jsem to nějak nedovolil, ale viděl jsem ho. Bylo tam určité zadání, my jsme ho viděli a přestože asi vím, kam se směřuje, přestože tady byly dotazy, jak to, že už tuto chvíli někdo tady nemá zastupitelnou složku, my si myslíme, že to je první představení zastupitelů nápadu pokračovat náměstím. To není žádný finále nebo půlka, to je začátek. Jo? Čili my jsme jako jako radní, bylo to představeno, já jsem to viděl, ptali jsme se na nějak, prostě proběhla dlouhá diskuze, dvouhodinová, a bylo to ve dvou schůzkách. Takže to od kolega tady nebyl na zahraniční cestě. To byla taková, že sice měli jsme nějaký podklady, nějaký kulisy, nějaký náhledy a tohle bylo, ale jsme se o tom bavili, když pošleme prostě do pléna nějaký kulisy, nějaký malutky a tohle bylo, a nebude k tomu ta pomáčka, to vysvětlení vlastně těch návazností. Takže to nebude mít vlastně jakoby tu váhu a to vysvětlení jako tady. Tady je ta kompletní prezentace, kdybyste dostali nějaké malůvky, obrázky, tak to třeba vlastně měli jste spousta dotazů, které můžou být zodpovědný, a nemělo by to vlastně tu vizualizaci, kterou to má teď. Proto jsme, bylo to na radě, víte, pan Můžel nebyl, protože byl skutečně pryč, takže my jsme vlastně nějaký ty návrhy udělali, viděli jsme původní návrhy, řekli jsme, co by tam se ještě bylo dobře zapracovat do toho, to znamená nějaký druhý variant, variant fasády, druhý variant využití toho sálu. Takže měli jsme nějaké připomínky a říkali jsme potom hlavní připomínky vzejdou tady prostě z toho jednání. Ještě bych doplnil, čili teď je to úvodní představení, první pro veřejnost a zastupitelé, s tím, že se otvírá etapa s práce na to, i pro vaši práci, vašich návrhů, vašeho doplnění, vašeho nesouhlasu, prostě práce se otvírá v tomto okamžiku. Taštová se hlásí. A já pak ještě hned, ano, hned to bude. Paní Káčková. Já jenom řeknu jednu větu. Já to rozhodně vnímám za nás tak, že je to představení konceptu a že to je vlastně konzultace. My nepředstavujeme finální projekt, který by teď měl se realizovat, rozhodně ne. Ještě jako řeknu jednu věc, že vlastně jakoby tím, že se to nějakým způsobem nakreslí, se teprve zjistí, co se tam vejde, že samozřejmě. Takže vlastně jakoby ve chvíli, kdy je nějaký úvodní návrh, nějaký motiv nebo scénář, tak teprve je možný vlastně jakoby zjistit, co teda vlastně všechno by tam ještě mohlo být, nebo co je tam třeba navíc. A nedá se to udělat jinak než touhletou cestou, že se prostě nějakým způsobem udělá nějaký výchozí návrh, ze kterého se potom odvinou nějaký jako úplný třeba jako odlišnosti, úplný odchylky, ale myslím si, že samozřejmě hlavní vtip je to, že základní věc na tom baráku je ten sál jako takový, který si myslíme, že prostě lidi si chybí. A to všechno ostatní je jakoby parcelovatelný a prostě víc menších prostorů nebo tak to trošně jde, ale ten sál si myslíme, že prostě by tam asi měl zůstat, ale samozřejmě tam vás. Takže to
Já jestli ještě mohu, ty moje otázky směřují k tomu, aby jsme se všichni tady v té místnosti dostali v podstatě na takovou stejnou startovací čáru, protože většina z nás se tady dívá na nově navržený dům, který je samozřejmě funkční, má spoustu teda různých plusů a mohlo by být velice zajímavou věcí. Ale já teď už rozumím tomu, že jste si jako rada objednali ateliér a konzultovali jste. A teď jsem se ještě chtěla k tomu zeptat. Tu stavební náplň toho, v podstatě, že to má být knihovna a sál, a tam to už jsou takový doplňkový provozy k tomu, to vzniklo se zadání rady, anebo z čeho se to tam dostalo, ta základní stavební náplň typu dole bude knihovna, nahoře bude sál? Já bych tomu řekla to, že vlastně od začátku té práce, kdy my jsme dospěli k této hmotové variantě. A v podstatě bylo nám jasné, že má-li tady něco stát, tak to má být veřejně prospěšný objekt pro město, žádná komerce. A vlastně před první konzultací, kterou jsme provedli tady na městě, tak vlastně my jsme tu náplň v podstatě si intuitivně vymýšleli způsobem, který jsme se domnívali, že vaše město, jako, nebo v podstatě jakýkoliv město potřebuje, ve chvíli, kdy to nemá. Jakoby, jo. A shodou okolností vlastně došlo k tomu, že vlastně při té konzultaci jsme se ty naše názory setkali s názorama teda zástupců města, pana starosty, nevím, všichni pánové radní. A došlo jenom vlastně jakoby ke korekci a k doplnění těch věcí, jako my jsme si vyslechli názory, ale v podstatě tím rozsahem jsme se v podstatě docela trefili, takže jakoby to úvodní zadání nebylo udělejte dům o této náplni. Zadání bylo vyslovte názor architektonický na dořešení náměstí a to se týkalo i toho, jestli bourat, nechávat volný, co za tvar objektu, prošli to nějakým vývojem a ta hmota prostě s tou náplní sešla jakoby od nás, ale jsme rádi, že jsme se docela zřejmě trefili do toho, co by bylo vhodné na toto místo. Ještě si myslím taky, že samozřejmě, že je to sice trošku jako cynický, ale jako když teda se mají využít nějaký státní peníze, tak to přece musí být na nějakou věc, která jako taky má nějaký dotační tituly, že jo? Prostě jako má smysl postavit komunitní centrum, má smysl přece vždycky. A když na to existují nějaké dotace, tak se nějakým způsobem docela musím přece narobovat taky do tohohle toho. A to si myslím, že je docela jako jeden z vodítek, jako proč vlastně ten dům obsahuje takovýhle věci. Ale jak jste se ptala, kdo řekl, co bude v přízemí a co bude v patře, to jsme řekli my. Že jsme si mysleli, že partery potřeba oživit prostě kavárnou, cukrárnou, knihovnou a propojit, toto všechno propojitelnou. Prostě internetová kavárna, infocentrum, pro cyklisty, prostě mapy. Takováhle věc by měla být v přízemí. A v patře jsme si mysleli, že by měl být nějaký srozumitelný rozměr sálu, kde se dají pořádat městský akce, školní besídky, mikulášská, hasičský bál, velký zasedání, zastupitelské a k tomu nějaká klubovna nebo učebna pro děti na nějaký výtvarný dílny plus něco, kde se dá dělat nějaká výstava a to. Takže to jsme naplnili prostě. Děkuju, teď už se dostáváme na takovou, bych řekla, startovací čáru stejnou, protože my jsme ty informace neměli a de facto na těch minulých zastupitelstvech nebo na minulém vlastně od pana Urbánka vznikl takový nápad, jako že tam by to bylo dobré a že by náměstí bylo větší a podobně. Takže my jsme potom od té doby vlastně neměli žádné další informace, kromě nějaké debaty my jako běžní zastupitelé. A teď se teda dostáváme tady k tomu představení úplně konkrétního návrhu. Konkrétního no, protože to je ten způsob vlastně, to se nedá skutečně konzultovat na jednom prostě se 40 lidma. My mám nějaký, jako ten postup práce skutečně musí být, takže nejdřív, jako by se to předvede užšímu centru zadavatelů a potom teda se s tím dá vyrazit do jakoby širšího zastupitelstva. Asi ho se to dítáčko dám. Já si můžu k tomu nemám doplnit. Já si pamatuju z minulost, která se vlastně teda tam jednali. Padla tady opravdu jediná nabídka možnosti, že majitelé těch dvou změných domů, kdy s tím souhlasili odborání, teda by se tam naskytal prostor. Nicméně, jestli někdo z vedení města zauvažoval o tom, že těch rohů na tom náměstí je tady víc,
domů, ale třeba pro vás jako pro architekty je to fakt zajímavé, pak když byste měli dělat studie, studií několik, to znamená, máme tady na centrum, kde všichni se orientují, to je tuším hodů městský, tak? Je to, část návazuje jako na anglický kostel a máme tady potom druhý rok, kde je zmíněný tou velkou zelenou plochu, kde je současně do informační tabule, která navazuje nebo ústí vlastně do současného náměstí Svobody směrem v Sokolovně. Tak to je další jakoby, velký prostor, kde případně by taky byla možnost. Protože pokud jsem teda pochopila já, to usnesení, které jsme si schválili, tak znělo, že bude provedeno nebo zadání jakoby právě několik těch architektonických studií, ne jenom to bylo jedno město, které se týká těch volaných domů. Právě proto, aby jsme si jako byli schopni říct, které vlastně části tady z těch různých kroků, které se nabízejí na tom náměstí, by byla ta daná situace úplně konečná pro město jako nejoptimálnější řešení. Optimální teda práce. Tak to je asi správně. S tím, že jak bylo v úvodu řečeno, ve současných Lipčicích existují přirozeně, tak jak ty sídelní celky vznikaly, nějaké shromažďovací plochy v tehdejší době návste, byly tam, na začátku to bylo řečeno. A taky počítáme s tím, že další architekti, nebo nějaký další architekt, nějakým organickým způsobem začlení i ty ostatní plochy, a tady bylo částečně už řečeno, že ty ostatní plochy, ostatní náměstí takzvané, nebo tak ty návsty, ty plochy, a tím jsou Letecké náměstíčko, prostor před panem Rousem, kde tam byl nazvaný Týnovské náměstí, a pak je tady přirozená shromažďovací plocha z minula, to je od katolického kostela, kde je nějaký prostor, čiže by tyto budou zpracovány architektonicky, předpokládám, to se tak domluvíme, a budou doplněny, a to pan architekt Foglar mladší řekl, o například zeleň, mobiliár, nevím, všechno, co tam je. Ale já se teda na tu vůbec neptám. Mně nejde o Letecké náměstíčko, mně nejde o Chýnovské náměstí. O ostatní náměstí. Ne, mně jde o to konkrétní náměstí. Jelikože tady máme radnici a když se rozvinete okolo, tak se tady naskýtá více rohů a domů, o kterých se dalo zauvažovat, že byste mohli zbourat a mohlo tam něco vzniknout. Tak jenom jestli by bylo zajímavé zauvažovat nebo udělat těch studiích více rohů a pak právě dávat ty pro a proti na té místě, co jak je. Já si myslím, že tahle ta partie, co je řešena v této studii, tak z té scénérie toho jakoby dnešního prostoru, který mu říkáme náměstí, je to nejslabší. A vlastně tyhle ty baráky vlastně jsou neadekvátní, ty obchodní baráky jsou dopodlažení a jakoby jsou stěnou toho veřejného prostoru. A tohle to zrovna je vlastně jakoby věc, která jakoby má nejšlabší tuto hranu. Takže si myslím, že je logický, že vlastně, jestli mám to uzavřít nějakým způsobem a ten prostor funguje, když je aspoň trochu uzavřený, tak je to tady ta partie. Čili, čili vlastně tohle je to docela jako, je to logický, že vlastně nějakým domem v této části se dodá co maximálním způsobem definitiva tomu prostoru toho náměstí. A za celý se ta jezva vlastně. Jo. A vlastně pak jakoby další ještě samozřejmě místo, které si myslíme, že je jako rezervuje je tadyhle vedle obecního úřad vlastně ten přízemní baráček, že tam by to taky samozřejmě by tomu slušelo, když by tam bylo dvoupatrový objekt, jako jo. Ale myslíme si, že tím jakoby postavením objektu, ať to bude tenhle nebo jiný, tam v té stopě toho, co se řešilo, takže vlastně se tomu nejvíc dá jakoby poměšťující městský charakter, jakoby, jak jsem říkal, že to je jakoby tradice jakoby menších českých měst, jako, tak mělo by se to, prostě musí to mít definitivu. A tady tohleto místo, tyhle ty parcely jsou vlastně nejslabší v této, protože vlastně to náměstí Svobody už jako se mi zdá, že je trošičku jakoby vytažený ven, takže vlastně jako už je mimo tenhle ten centrální prostor, ale vlastně tímhletím pevným místem tohoto domu se vlastně vyřeší i to rozdělení na to dnešní náměstí Svobody, který jde do toho kopce a na tenhle ten plac, který mu prostě my říkáme do náměstí. A současně my jsme to pochopili i jako zadání, že ta možnost, která existuje, nejenže to pro nás z
jsou nevhodné ty objekty, co jsou vlastně zejména tam přízemní, aby v centru takového města, jako máte, byl takováhle rozdrobená přízemní z historického hlediska památkového jako bezcenný objekt vlastně. A toto, aby bylo v centru vašeho města a současně pan starosta zřejmě nějakým způsobem měl informaci, nebo že teda toto by byl ten zájem, že tyto pozemky by bylo možno chtít vykoupit. Tak zadání znělo, poraďte si s touto plochou, jako ne vyberte, který z jiných rohů zbouráte, aby se tam postavil jako nový. Ještě to dokumentuju tím, že vlastně jak jsme tam měli takovýto schéma těch os jako kompozičních, tak ono se celkem přirozeně, i když se podíváte na ortofotomapu a na všechno a chodíte těma ulicema Lipčic, tak ono to všechno táhne do tohoto bodu. Čili dává smysl do toho místa, co je napsáno centru města, jak tam to, tak dává smysl do tohoto bodu udělat jakoby veřejnou stavbu takovou jakoby s takovýmhle nějakým šmencem, tak prostě to funguje, jo, to má to smysl a do té struktury těch Lipčic to docela jako perfektně prostě sedne. Pojďme na paní Žitka, položit. Já teda navážu na to, co jste teďka řekl, správně jste pojmenoval to, že na náměstí Svobody do této křižovatky skutečně směřuje veškeré dění, včetně dopravy. Nevím, do jaké míry jste dělali si průzkum, do jaké míry jste tady často byli ve všední dny, jestli jste zaznamenali, že přes to náměstí nebo přes tu křižovatku projíždí těžké nákladní vozy do šroubárny. A já nechci, aby to vyznělo jako kritika, to vůbec ne, je to prostě můj postřeh z toho, co jsem zaznamenala, když jste to tu prezentovali. Ten dopravní prostor skutečně zužujete a ta křižovatka je zatížená poměrně značně. Ty nákladňáky, které tady projíždějí, to není jenom Batrovka, to je prostě opravdu velký týrák, kolikrát i s návěsem, který musí tou Chýnovskou ulicí projet, protože z druhé strany z Letek do Šroubárny nezajde, protože se tam nevytočí. Takže tam je křižovatka, znamená, že z každého nákladňáku, který jede do Šroubárny. Na Kralupy jet nemohou, protože tam vlastně nepustíš serpentiny, tam prostě jsou dopravní značky. Takže vidím úskalí v tomhle tom trošičku, asi by to chtělo, prosím, jestli můžu to dokončit, že by to asi chtělo teda toto se nad tím zamyslet, nevím ten průzkum, jaký jste si dělali na začátku, takže možná i to zvýšení toho prostoru, byť pro komunikaci pěších lidí nebo nějaké to shromažďování, to určitě jako pozitivní záležitost. Pro tu nákladní dopravu si myslím, že to může být problém. Může to být problém i pro policii, která bude přijíždět směrem od školy, protože nahoře se buduje nová služebna a tady vlastně skrz tu ulici 5. května budou prováděny všechny výjezdy, které budou směřovány do města nebo někam do okolí. A poslední věc, která mě napadla při té vaší prezentaci, když jste vzpomínali, že vlastně zmenšíte počet parkovacích míst v prostoru náměstí, tak mě napadla otázka, kde ty parkovací místa budou, protože tu vzniknou dvě veřejné budovy. Když jedete ve všední den, potřebujete něco vyřídit na městském úřadě, tak když zaparkují všichni zaměstnanci, kteří dojíždí autem, tak a přijde někdo ještě něco dalšího vyřizovat, tak skutečně se tady parkuje dost obtížně. Ta místa se zmenší, tam se teda, kam se přesunou, plus zde vznikne komunitní centrum s kapacitou až 84 míst, myslím, tam bylo, což vygeneruje další nároky na dopravu, kterou já to nazývá norma, kde těchto lidé budou parkovat. Jo, to je moje otázka, jestli jste se nad tím zamýšleli, protože si nemyslím, že je úplně vhodné počítat tím, že všechna ta auta, když se bude pořádat něco ve velkém sále, budou zaparkovaná v přilehlých ulicích, protože ty ulice na to nejsou skutečně zařízená. Máte naprosto pravdu, všechno, co jste řekla, na všem jsme se zamýšleli a všechno jsme snažili zohlednit. Dokonce jsme to i řešili na konzultaci s panem starostou. Já začnu o to parkování. Těch počet parkování je v tomto případě zachován, 2 auta zde a 4 auta zde oproti 6 autům přímo pod stromama. Co se týče parkování ulicích, tak jsme prováděli to analýzy, několikrát jsme zde byli právě
v různých hodinách, aby jsme si ověřili, když tak vybraňte můj argument, ale já dostávám názor, že toho parkování v těchto ulicích je dostatek. A navíc, jak říkal pan starosta, je zde parkoviště, které je právě vlastně v této části a je asi tak minutu pěšky od sálu, takže předpokládáme, že vlastně kombinace těchto věcí by měla vlastně být dostatečná. Samozřejmě máte pravdu, že to bude nějaká komplikace, ale nemyslím si, že by to byla na tak velká komplikace, aby to bylo vlastně důvod pro to neudělat. Jo, rozhodně dělat jakoby automatický zakladač a parkoviště a vybudovat garáže a další věci je tak nákladná věc, že určitě by nebyla. Tam třeba je důležitý to, že vlastně to šířkový uspořádání těch ulic, který přijíždějí k tomu náměstí, tak je příjemný a součástí toho jsou ty podélné parkovací stání v těch podélných kruzích. Ale myslíme si, že jak to přijede k tomu náměstí, tak nemusí přece ta zemna šířka od obrubníku pokračovat do toho náměstí a přece ty parkovací, ty přilehlý, ty 25 široký, ty můžu utnout a můžu projet tou komunikací. Já si myslím, že byli byste sami projekty, když byste té nákladní dopravě, jasně museli se jim udělat normové podmínky, ale je to přece proti tomu, co vy potřebujete. Vy potřebujete to, abyste tady měli co nejklidnější prostor náměstí. Samozřejmě, že je jasný, že bez té dopravy to nejde, ono jako to náměstí jakoby úplně pěší nikdy nebude. Jo. Ale jako tady třeba ta dlážděná plocha, vlastně, která je vlastně od té dnešní radnice na ten severovýchod, tak se taky myslí, že je do značné míry univerzální, že prostě by se to zase tolik nestalo, kdyby tam prostě zaparkovalo těch aut víc než 6, jo, prostě jako jo, ten by zase odjeli, jo, někam prostě jako jo. Ale základ je v tom, že vlastně ta šířka toho pojezdového prostoru, pojížděního prostoru, nepokračuje přes to náměstí, ale zužuje se do toho, co říká normálna, výjezdní pruh, prostě. Právě, že já to jenom chci doplnit na tu první části otázky. My jsme tady vlastně na konzultaci měli variantu, která ukazovala úmyslně požadovaný normu, požadovaný minimum, a to se jedná opravdu o razantní zúžení. Ta varianta, která je tady, tak není normovým minimem požadovaným vyhláškou, ale je několikanásobně příznivější a je několikanásobně příznivější a uspokojuje veškeré požadavky na otáčení kamionů té největší vejce. Přesně podle tablet jsme to zpracovávali a je tam ještě větší rezerva. A vlastně to, že dochází k tomu optickému zúžení, tak přesně jak říkal pan kolega, tak vlastně zde my jsme vyznačili to, kde parkují auta, a vlastně toto je těch 7 metrů pro průjezd té dopravy. A tudíž předpokládáme, a vlastně je to i trendem v dnešní době v tvorbě veřejného prostoru, že vlastně ten prostor se poté redukuje na ten průjezd a ten kamion tady má přesně vypočítanou na tu nejvyšší vzdálenost toho povoleného vozidla tu otáčecí plochu ještě s rezervou. Jo. Takže opravdu nejedná se o minimum, jedná se o velmi pohodlný průjezd dopravy všech dopravních prostředků. A druhá věc, co s tím souvisí, nejen jsou samozřejmě ty poloměry a ty šířky, ale je to i ten, je to vlastně to zvýšení, ten přejezd nahoru, ale předpokládáme, že vlastně i ta konfigurace, která je toho náměstí, je natolik dramatická, že vlastně je takhle skloněné, takže určitě ten nájezd nemusí být takto naznačen, řekněme, v třímetrovém nájezdu, ale může být klidně mnohem jako pozvolnější, důležité je pro nás to, aby ten chodec, aby vlastně toto bylo všechno bezbariérová, maximálně 3 cm. Takže opravdu všechny normy, požadavky na nákladní dopravu pro průjezd tudy jsou s velkou rezervou splněny. Já bych si dovolil, že mám nějak slovo, ještě k tomu říct bezprostředně, že tak, jak existuje problém parkování v Lipčících už řadu let a hovoří se o něm, tak jsem měl zadání vytipovat nějaké další pozemky pro vznik potenciálních parkovacích míst. Určitě je to komplikovaná věc, jsou to soukromé, ale v současné době vedeme jednání se třemi subjekty, se třemi lidmi, osobami, majiteli, který by nám vyjádřil jakýsi předpoklad, že nám na toto parkování umožněj odprodej pozemků. Jedná se o to, aby v celkově byty tam byly o náměstí, aby v Lipčicích ve všech jeho částech bylo možno nějakým způsobem buď aktuálně parkovat nebo odstavně zaparkovat. Protože to, co se teď připravuje v Lipčicích, nějaké změny v dopravě,
tak kterému bych se vyjádřil třeba budou různé, tak budou asi vyžadovat nějaké další parkovací místa. Podívejme se třeba v souvislosti s Davidcemi na Roztopě, jak dopadají a další městečka kolem Prahy. Tak toto se nás bude týkat, ale teď konkrétně k náměstí Svobody jenom řeknu, že se nabízí ten polotovar parkoviště nedodělané nebo nestandardní formou parkoviště, které vzniklo likvidací staré školy, tento areál se tam nabízí pro vyřešení nějakého smyslu plného parkování. Není to určitě ideální, není to 100%, ale je to určitým způsobem v rámci toho, co máme k dispozici, možnost. Ano. Já jsem chtěla říct jednu takovou malou připomínku, že před pár hodinami jsem byla v kulturním domě, kde není žádné speciální parkoviště, bylo tam určitě přes 100 lidí a auta podél silnice všichni zaparkovali. A je tam mnohem méně postranných ulic, než je tady, takže mi připadá, že by to, jako, jak jste říkal, mohlo stačit. Já bych se ještě vrátila k té dopravě lidu. To jsem nechtěla v těch úvodních otázkách, jsem se chtěla, abychom všichni měli nějaký ten začátek toho. Vy, když jste to posuzovali a říkali jste, mohlo by se vejít, vy jste nějak posuzovali v té Rušině ulici to, co je ten zbouraný dům, jakou to má asi tak, nebo mohlo by mít kapacitu to parkoviště? Odhadovali jste to nějak? Myslíte, to myslím to, jak je vpravo ten takový ten modrý roh, a tak tam vlastně byl kdysi zbouraný dům. Jestli se dá odhadnout, kdyby se to řádně upravilo na parkoviště, jakou to tam má kapacitu? To jsme neposuzovali, ale můžeme to velmi jednoduše udělat. Jasně. Protože když to vezmeme, že bude nějaká zajímavá akce sále, kdyby jednou ten sál byl, tak určitě lidé do té doby nezačnou méně jezdit auty, ale více, tak to vygeneruje takových 50 aut, že jo, těch 170 míst, možná víc. Tady je vlastně místo, jedno parkovací místo normové vlastně je naznačeno zde, takže přibližně těch mezi 20 a 30. Tak, že jo. Já jsem ráda, že jsem to neřekla já, protože si to netroufnu odhadnout, ale mezi 20 a 30, takže potom ta ostatní vozidla by se někde musela rozmístit v ulicích a to samozřejmě v rámci nějakých dalších kroků by se všechno muselo řešit. Já to osobně vidím tak, že opravdu na té Letecké ulici řeknu zkušenost jako z minulých let nastupitelstva, když jsme ji tenkrát rekonstruovali, tak mě osobně připadalo úplně neuvěřitelně široká, proč ji tam máme. A potom přibylo tolik vozidel, že dneska už ta vozidla tady v té první části té Letecké ulice de facto nezaparkují a když bude nějaká kulturní akce v tom hypotetickém domě, tak vlastně tady už předem bude téměř plno. Takže pak se budou muset projektanti a všichni zúčastnění zamýšlet nad tím, kde všude rozházet ještě nějaká parkovací místa, protože tamto parkoviště určitě bude splňovat tak 50% požadavků na dopravu klidu. Když to tak teoreticky je. Nebo můžeme postavit ještě parkovací dům na tom místě. Další 100 milionů asi vlastně. Ale samozřejmě bylo by nejkrásnější, kdyby dům, který navrhujeme pro občany Lipčic a pro lidi z Lipčic, tak bychom byli hrozně rádi, kdyby do toho domu na to představení přišli pěšky. To je krásný, ale nejsou všichni takový a jiný všichni auty. Já se jenom k tomu parkování, já teda si jezdím v Lipčicích nějaký podivný časy, ale musím říct, že v tom centru jako vždycky zaparkuju, když potřebuji na poštu, tak vždycky zaparkuju. Směrem teda u Evangelického kostela taky vždycky zaparkuju. Chápu, že ta ulice se plní kvůli jakoby to Park and Ride parkoviště ve svým podstatě přes den. Když budou akce v sále zase večer, tak už ty lidi jsou podle mě odjetí teda domů, takže zase se tam uvolňují ty kapacity. Chápu, že ta situace s tím parkováním jako není ideální, ale zase mi to nepřijde to nejkvizovější kolem tady té budovy. Trošku se to mě to přijde, že ta budova často kolečko, jako trošičku zrhlo, řešíme náměstí a teď najednou jako celkově to parkování. Teď je to nějakým způsobem bolestivý, ale jsou nějaký plány, že vzniknou další jako záchytní parkoviště, který to možná poskytnou, tak jako přes den to parkování, ale ne, já teda osobně to jako nevnímám, to se úplně tak jako klíčově teda. To bych jenom dítěvý dotaz. Když od začátku víme, že se nesplní, tak to bude složitý. Na upřesnění asi toho, jaký stejné zadání z rady, jestli jste uvažovali jenom o tom prostoru, nebo jestli dotýkali jenom toho prostoru, toho potenciálního domu, nebo těch neexistujících domů, kdo by tam neměli být,
A nebo většího prostoru, konkrétně by třeba prostor před kostelem, který evidentně na tom návrhu není příliš, nebo není nějak řešený. Když jste s tím nějakým způsobem počítali, nebo proč to není? V první fázi vlastně bylo za úkol soustředit se na tento detail. Zadání bylo toto, zadání nebylo řešení všech ulic nebo až ke kostelu samozřejmě, protože... A když se na to tak předpokládá, když jste se na to dívali komplexně, když jsem viděl ten začátek, tak jste řešil detail. Tak, když jste řešili asi ten celek, tak jaké jsou vaše názory jako, na řešení celého toho prostoru, který podle mě začíná tím kostelem a ne náměstím? Teď se ptáte na architektonické řešení veřejného prostoru vlastně celých Lipčic, jestli to dobře chápu. Tam se na ten střed, kde je nějaká doprava, kde je nějaký prostor, kde se požívají nějaký jiný prostor, že by tam byl. To, že třeba to vážení počítáte od prostoru toho nového domu, proč ne od kostela a tak. To je prostě náš architektonický návrh, který má vlastně akcentovat ten střed a má akcentovat to zemkudost toho náměstí. Jo. Samozřejmě, že pokud bychom dostali za úkol zabývat se ještě, řekněme, o řád, o jednu nulu větším měřítkem, tak samozřejmě na tom zase budeme další. Ale na začátku, my jsme měli jakoby verzi vlastně dlažby až spojení až ke kostelu. A to jsme měli do fázi, kdy vlastně jsem si mysleli, že celou tu část, která je tady takhle bezbřezově asfaltovaná, vlastně sklidníme způsobem, že ji prostě odleva doprava necháme vyvážit a ty auta necháme přejet po té dlažbě. A v té chvíli jsme to měli prodloužený tu dlažbu až ke kostelu, kde si myslíme, že ten kostel samozřejmě k tomuhle užšímu centru patří. Ale ve chvíli, kdy vlastně bylo řečeno, že ta doprava tady skutečně není možný, pokud tím způsobem. Prostě, aby se opravdu to prohánilo přes dlažbu. Takže že bude nutný oddělit, prostě ponechat asfalt, byť v úrovni, tak vlastně už to přestalo mít smysl. Dlažbu máte, tady máte krásně vydlažený chodníky prostě až ke kostelu taky, že jo? Takže jestli tak dá se předlážit ten chodník, ale není to záměstí se do toho nezahrne tím jednolitým, když to rozlejete až tam, tak ano, ale když tam prodloužím chodník jenom... Bych to návrhu počítal se asfaltem, já to pochopil, že to má být jako dlažba, nevím, co je to vyvýšený, ne, celý ten prostor pěší, to, co je značený jako dlažba, je dlažba, a to průjezdní jsme zatím ponechali jako asfalt z důvodu toho, aby teda nákladní doprava, kamiony nedocházely, nebyly přímě jednotný diskomfort, ale jako asfalt. Kdybychom to nejradši udělali, samozřejmě, ať ten saj, ale... Nebo aspoň jednu z těch část, aspoň tu královskou bychom klidně navrhovali vyvlášť. Já bych je připomněl, že jsme získali poměrně velice nedávné době dotaci na ty základní dokumenty rozvoje města a součástí tohoto balíku prací bude i celkový architektonický pohled na Lipčice. Tak bychom neměli těchto vytrhávat příliš míst s nějakými většími řešení a měli bychom se soustředit na tu možnost, kterou nám nabízí ta situace, že vlastně skutečně možná, že teď po posledních několik měsíců máme možnost ty dva objekty koupit a něco s nima udělat. Nebo taky ne, co vlastně nebudete souhlasit, ale teď ta možnost je. Pak, když jej odsuneme po několik měsíců, tak skončí. Tak je potřeba tímto půlem pohledem se na to podívat. Takže je velmi dobrý nějaký filozofický dotaz, panu Vánku, už to tady nakousk. Co v zásadě vedlo vás jako radu k tomu zadat to zrání? Já jsme se o tom bavili tady původně, tím nějakým jako nejdůležitý osobitelství, jsem to tady jako řešil já, nebo navrhoval z nějaké části, tak jsem mluvil o tom, že by bylo fajn ty dvě nemovitosti vykoupit, poslat ta možnost a to je celý. A pak můžeme počkat dalších 100 let, kdy bude možnost se podívat na to náměstí ještě většího prostoru, protože za mě dostavit jeden barát byt je velmi důležitý, je řešení detailu a jestliže nemáme nějaký komplexnější pohled, tak není kam spěchat za mě. Ptáš se na radu, když říct, takže já na to odpovím, nebo hladí? Já na to odpovím. Je potřeba spěchat. Já řeknu, že... Ne, ne, já to... Ty to upřesníte, jak jsem to myslel. Chápu, že je potřeba spěchat s nabídkou těm lidem ty baráky vykoupit. Nechápu, proč je potřeba spěchat s postavením něčeho jiného. Vysvětlím.
na konci léta jsme opět se zabývali dotacemi a zjistili jsme, že po poměrně krátku, na krátku době je vypsaný dotační titul komunitní centrum. To víte, že ty výzvy vždycky jsou nějaký od, do, ale ta výzva končila někdy v září. Tak jsme znovu, protože jsme nebyli úplně informováni o možnosti, které poskytuje ta dotace, tak jsme znova jsme se jako v duchu zaradovali a tady je příležitost získat kulturní dům, o kterém jsme tady mnohokrát hovořili. Pojďme se na to podívat ještě na třetí pokus, jestli bychom mohli třeba použít tu dotaci a použít na komunitní centrum, získat kulturní dům a tam udělat komunitní centrum. Teď vám řeknu informaci, kterou možná nevíte, ale majitelé, kteří nám odmítli jednat s tím, že kulturní dům v Lipčicích není na prodej a už nikdy nebude na prodej, že je otrvanlivost pro účely, pro které to vystavit, je asi dva roky, maximálně do konce trvání té smlouvy a že bude přestaven na bytový komplex. To je další důvod. To mám od pana Machárka osobně. Já chápu, že potřebujete tlačit na to, aby se v Lipčicích něco stavilo, ale teď je... Proč to pane Sokore, říkáte? Zbytečný. Proč to říkáte? Vy zaváníte debatu naprosto jinam. Když je zbytečný, abychom stavili něco kvůli tomu, že já to dotace. Ne, to je úplně špatný postup, má to být obráceně. A my něco připravení, když nám to dotace, tak Lipčice se to má stavit. Dělat něco kvůli dotaci je úplně špatně. To není z těch kudy. Já jsem řekl, že jste oživili tu myšlenku. Ale že to, já jsem vám nechtěl říct něco o dotaci, ale to, že kultura skončí, to jsem to řekl. Tak jste říkal, že dotace na tohle musíme postavit teď? Nemusíme. Vůbec ne. Já s váma souhlasím, že není potřeba s tím stadionem spěchat. To máte pravdu. Je potřeba spěchat si koupit to. Takhle jsme se o tom vždycky bavili. A teď je otázka, říct si tedy, jestli chceme mít svý vlastní středisko, až skončí kultura, nebo ne? Mně to je jedno. Já bych jenom zareagoval, že ta původní myšlenka byla, že zatím koupíme domy. Přece ty domy, vůbec ta myšlenka, že budeme kupovat nějaký domy, už něčeho vychází, přece musíme mít nějaký záměr. Ať by tam mělo vzniknout teda náměstí, ať by tam mělo vzniknout nějaký veřejný prostor. Přece kupovat každý jiný Lipčicích, který na prodej. Kupovalo se to bez pochyby, je to prostě pro město z nějakého důvodu zajímavé a musíme se říct, proč je to zajímavé. Podle mě tak, nebo jak jsem to pochopil, když jsme si tady teda odhlasovali nějaké to usnesení, že se teda máme zabývat tady tím prostorem, aby byla možnost vykoupení těch domů, ne nějakými dalšími širšími prostory, ale říct si, co by tady v tom místě mohlo vzniknout. A řekl jsem, zvažme, jestli má smysl koupit ty domy, zbourat to, mít tam náměstí, park, anebo třeba něco jiného. Tady s tím zadáním se šlo tedy za architekty a ty řekli, dobře, prohluka je špatná možnost, náš názor je, že by tady mohla vzniknout nějaká takováhle budova. To je pro mě celý. Já teda jestli můžu, já bych nejprve ráda poděkovala za tu prezentaci, protože byla moc zajímavá. Ten návrh mi připadá velmi zajímavý, i ty detaily, které tam jsou navržené, tak je to velmi zajímavý podklad. Ale vrátím se ještě zpátky, tak tady Ola začala, jestli jsme na té stejné startovací pozici, z čeho vycházíme. My jsme se tady na předminulém zasedání zastupitelstva odsouhlasili usnesení, ve kterém jsme si schválili, že Rada města prověří možnost pořízení vyhlášení architektonické soutěže. Nějak takhle to znělo. Nemluvili jsme o konkrétní studii, o ničem takovém. Já bych se teda ráda obrátila na radní, aby mi řekli, jak se vypořádali s tímhletím usnesením. To je první bod, který bych ráda spočila. Takže si můžu za pány radní, pokud chcete sami odpovědět, tak já bych odpověděl takto, že prověřili jsme možnost vyhlášení architektonické soutěže a to tak,
že jsme zjistili, jaké jsou podmínky těch architektonických soutěží. Konzultoval jsem i po praktické stránce problematiku architektonických soutěží s některými našimi sousedy, kteří se podpíkali nebo vyhlašovali architektonické soutěže. A kromě těch pozitiv, formulace architektonická soutěž, jsou také negativa architektonických soutěží. A pro nás, bohužel tam jako pro radní se ukazovaly nebo vystupovaly nějaká ta negativa, a to konkrétně ta, že ta architektonická soutěž nese určitou míru závaznosti. To znamená, že my v současné době, kdy nemáme žádné objekty vykoupené, my jsme majiteli těchto pozemků, pracujeme s cizími pozemky, nic si nedovolíme vyhlásit závaznou konkrétními předpisy danou architektonickou soutěž, komory architektů nebo nějakou, protože bychom nebyli schopni dostat budoucím závazkům. A druhým argumentem proti okamžitému, čímž neříkám, že mi nedojde podle vašeho rozhodnutí vyhlášení architektonické soutěže, druhým důvodem bylo, že pracujeme, rádi bychom pracovali s dotacemi, které na podobné typy objektů nebo na jiné objekty, které ty architekti navrhují, jsou k dispozici. Vyhlášení architektonické soutěže by nás odsunulo 30, možná podle některých zastupitelů, jak jsem tady vyslechl, by jsme řekli na několik let to odsudné, ale nás by to odsunulo řešení tohoto problému nejméně o 2 roky. Což bychom se dostali asi do období, do ukončení našeho volebního období. A protože my jako v našem volebním programu jsme takovéto věci přislíbili, navrhovali, tak jsme taky vázáni tím, aby jsme všemi dostupnými kroky, správnými kroky, směřovali ke splnění tohoto slibu. Takže proč jsem řekl 2 roky? Řekl jsem to proto, že během jednoho roku bude architektonická soutěž a během 2. roku pravděpodobně na konci nějakých dokumentací příslušného stupně proběhne dotační řízení. To se nám zdálo jako velmi neefektivní a proto vám předkládáme tento návrh a budeme čekat na vaše vyhodnocení. Děkuju. Já jsem se popravdě teď v té odpovědi už trošičku ztratila a byla bych ráda, kdyby výsledkem toho usnesení, který jsme se odsouhlasili, byla nějaká ta odpověď rady sformulovaná písemně. Jo. Ještě se potom vrátím, zazněly tady, že máme teď tedy nějakou sumu prostředků na zpracování strategických dokumentů města. Teď tady je strategické dokumenty města. Teď tady mluvíme o novém komunitním centru. Určitě je to potřeba, nebo myslím si, že to je potřeba, možná si taky ostatní myslí, že to je potřeba. A máme tady řadu dalších prostorů ve městě, kulturní dům, který tady nebude kulturním domem, Sokolovnu, mluví se o dalších investicích velkých do sportovní haly, mluví se o nové koncertní síni vedle na zahradě Zušky, máme tady sál v Zušce, máme tady řadu takovýchhle prostorů, a přesně o tom, kým by se měly zabývat ty strategické dokumenty města. A já se tedy ptám, jakým dalším směrem se tato debata bude vyvíjet. Ten komunitní dům by měl být teprve reakcí na nějakou takovouhle analýzu. Vracím se stále k tomu stejnému, k tomu, že tady jsme k žádné takovéhle strategii nedospěli. A jenom ještě tedy jakoby z toho závěr, že bych byla ráda, aby tato studie, kterou Rada města určitě měla, nebo bylo dobře, že ji zadala, není to nic proti ničemu, je to výborný podklad, ale brala bych to jako studii, nápad, návrh, se kterým se dá dál pracovat, ale taky by mohlo vzniknout komunitní centrum někde úplně jinde, nebo zjistíme, že ho třeba nepotřebujeme, já nevím, jo? To možná zamotala, poslední jenom poznámka drobná, jde dneska o veřejné představení architektonického návrhu a byla bych ráda, aby tady byl na závěr, nebo možná třeba rovnou umožněn také dotazy veřejnosti, která tady je dneska zastupená v tom. Já bych si dovolil, jestli než bych zareagoval na vás, že to je důležité. Já si myslím, chcete hlasovat o tomto faktu, že veřejnost teď se bude vyjadřovat. Já bych to dal jako otevřenou možnost, jako starosta říkám, hovořte. Ale nejdřív odpovím, že
tato studie je počátečním materiálem, od něhož se bude, můžete to také nazvat často požadovanou startovací linkou. Pro nás je ovšem důležité, pro mě osobně je důležité, aby tyto věci nastaly, aby jsme dotáhli dokonce jednání s majiteli na nějaké reálné ceně. A pokud dojde skutečně, tam je usnesení z minulého měsíce, z minulého zastupitelstva, které říká, že se mají provést nějaká úvodní jednání, ale tady je potřeba skutečně provést nějaká zásadní jednání s těmi majiteli, bavit se o ceně a teprve, aby na nějaké z dalších zastupitelstv se mohl přinést konkrétní návrhy, jako je třeba výkupní cena, celkové náklady, časy a tak dále. Takže pro mě je důležité, pokud dojde k konsenzu tady zastupitelů a veřejnosti o tom, že by se něco mělo dít v tomto prostoru, samozřejmě uvědomuji si důležitost celého prostoru českého, tak bych považoval za primární uzavřít tato jednání, protože oni také nečekají. Je to skutečně unikátní příležitost, kdyby se měl trošku jako při jednání už na krku, když se hovořilo do konce roku a dost. Ale to není možné v žádném případě. Myslím si, že ta poslední konzultace souká, prostě dejte to dohromady a my vám to prodáme. Jo. Je tam veliký zájem, to, nebo respektive ochota to prodat. Takže to je jedna věc a ty další formy studie, ať už se budou týkat konkrétně náměstí nebo v souvislosti se strategickým plánem dalších pohlučící, to je další věc. A řekl to pan Urbánek, že jsou tam na to připraveny peníze na strategické plánování, kde by například z tohoto fondu, je to asi kolem 2 milionů, se může něco zaplatit. Paní, já jsem ještě k tomu chtěla takovou připomínku, že vlastně tohletou studií jsme skočili někam úplně dovnitř. A my nemáme dořešeno, jako by jsme skočili do nějakého obýváku v nějakém domě, který má 20 místností a my nemáme dořešený ten celý velký dům. A ten celý velký dům, když to říkám takhle obrazně, a nechci to zaměňovat s tímto domem, je náš strategický plán. Protože to se snažíme od začátku tohoto roku, kdy se nám to nějak podařilo prosadit do rozpočtu, že se bude něčím tak mě zabývat, tak se snažíme někam pokročit. Zatím jsme moc nepokročili. Teď je teda šance získat nějaké další finance, aby ten strategický plán mohl být připravován s dostatečným odborným zázemím. A tahle ta studie, anebo i ten nápad, je podle mě jenom jedna z těch místností toho celého domu, jmenuje strategický plán. Takže já určitě nejsem proti tomu, abychom takovýhle materiál měli. Nejsem proti tomu, abychom vážně jednali o vykoupení těch domů na náměstí, ale ty další kroky si myslím, že by mohly být nekoncepční, protože ten strategický plán ještě dávno nemáme hotový a nemáme vydiskutovaný. A může tam být spousta úplně jiných priorit a tohle to je opravdu, na jednou z toho domu vidíme jenom ten obýváček uprostřed. Dobře, už teď se hlásila do paní inženýrka, ale pak bych hned se dostal slovo paní inženýrka. Já bych jenom vteřinku, já ještě tady na pana odpovím v souvislosti s tím. Já si myslím, že vlastně ty domy, co tam teď jsou, se znamená ten přízemní, ta kroluka a tak dále, ve chvíli, kdy takováhle možnost skutečně je, že město by to mohlo vykoupit, tak prostě to je to ideální místo, kam máte něco opravdu postavit jako centrum. A zdá se mi nesmyslný názor, že jako prostě ty Lipčice si nezaslouží mít takovýhle typ objektu, myslím, úplně totální centrum. A když toto město vykoupí, no tak jako bez ohledu na to, komu patří, jako jestli patří někomu soukromnímu ta barabizna, nebo jestli patří městu, přece to vlastnictví a nechání tam toho objektu, to nic neřeší přece. Jako, je evidentní, že tohleto místo je skutečně ideální na stavbu domu, podle našeho názoru, takovýhleho domu, proto jsme sem přijeli. A přijeli jsme řešit tenhle ten prostor, ne jako širší vztahy jsme pojali, ty jsme řešili taky, ale samozřejmě, když bude město strategický plán, tak to je jako jiný téma. Ale teďka prostě, my jsme tady kvůli tomu konkrétnímu domu vlastně, a prostě mně se zdá škoda, aby skutečně Lipčice se nechali v centru tu věc, co tam mají, když je možnost tam na tom místě postavit pěkný pevný dům, který bude sloužit prostě pro takovýhle veřejný účely. Já jsem tu jako veřejnost a myslím si, že jsem tu jako dotčená veřejnost, protože
protože můj dům v podstatě je kousek od toho prostoru, který se tady diskutuje. Obecně bych k tomu chtěl říct to, že aby architekti pochopili, proč se tady odehrává ta debata způsobem, kterým se odehrává, bych chtěl říct tedy to, že tady je určitá citlivost na termín unikátní příležitost, protože v minulosti takových unikátních příležitostí tady bylo pár a vždycky to bylo synonymum pro jednání, abych tak řekl, pod tlakem. Ty unikátní příležitosti pominuly, tlak pominul, nic se nerealizovalo a jediný, k čemu tady se dospělo, tak se dostalo k diskuzi o tom strategickém plánu. Strategický plán ovšem se dostává pod tlak unikátní příležitosti a pořád okolo. Já teda souhlasím s tím, že velký problém je ten dopravní režim, o kterém si teda myslím, že zatěžuje ten prostor obrovským způsobem a bude to, pokud toto bude realizováno, tak to bude úhelný kámen toho úspěchu nebo neúspěchu této stavby. Ale chtěl bych říct, že architekti se zcela jistě zabývali něčím, jako je nadhled na celou obec. Tam byl jeden z těch slajdů, který vlastně, já myslím možná, že je to i v tomhle tom, který tam zrovna teď je, tak ty červený stavby jsou vlastně stavby, kde se odehrává nějaká veřejná činnost nebo veřejný život. Já tam vidím u příkladu i na seřadišti už zamalovaný ten dům seniorů, který... To je koupaliště, to je ten provozní objekt koupaliště v Římu. No, to je koupaliště, to by bylo víc pravo. Potom se ptám, proč tam není. Umlouváme se. Abych to uzavřel. Mně se to líbí, ta úvaha se mi líbí. Líbí se mi i ta koncepce toho. Těším se na výhled z té střechy, kde se budeme koukat na ty naše krásné skály, včetně toho krásného komína. To všechno se mi líbí, ten prostor dneska je ostudný a měl by být nějakým způsobem pojatý, ale opravdu jednání pod tlakem a bez komplexního plánu se mi zdá tedy trošku nebezpečný. Hlásí se pan Coufal? Chtěl jsem se tak na některé věci, vy jste tady používali pojmy jako státní peníze, tím určitě obecní peníze, protože pokládám. No my jsme mysleli, že to je nějaký, to i ono, jakože my jsme mysleli, že nějaká bude dotace, že něco z toho musí dát pěšku a něco, že bude ten dotace. Pak jste říkali cena 21 milionů a to jste říkali za tu budovu jako samotnou. Jeho kubíky spočítají k vynásobení se 5000. Takže to se ještě musí si počítat cena výkupu. No samozřejmě, že je to. A cena těch stavebních úprav toho náměstí. Cena toho náměstí, toho předělání nějakým ohledem tu existuje nebo jestli ta plocha může mít 500 metrů čtverečních a tomu, že maximálně 2000 za metr čtvereční, tak je to prostě milion, no, prostě jako je to, že to zase... Jako, podle pochádza, že to může do 30 milionů vejít. Ale současně to se dostáváme jako na rovinu, který jsme měli jako žádný profesor, ale to jako jo. Ne, já jsem to jako 22 milionů, by to strašně málo, že jo. To je vlastně z Marýža na Pintra, jo. Za to se pochádza, že nějaká školka dneska. Já bych jenom k tomu chci doplnit, že to je opravdu tohle agronomická studie, ale budeme, pokud budeme další fázi, tak rozpočtář nacení návrh. Ale úplně tady jsou zastupitelé, kteří budou rozhodovat a měli by vidět, kolik vlastně celá ta věc jako dohromady bude stát. Ale ta kubíková cena je docela pro první odhad opravdu přesná
normálně tyhle ty občanské budovy se počítají 6 tisíc za chvíli, jako se počítali 7, takže si myslíme, že to je. Já si to udělat jako přesnou představu, takže ta cena, která by těch 22 milionů, to si zkrátka. Je za obě. Je za obě. Je za obě. Další součást. A teď, kdybyste třeba řekli něco o těch dotačních titulech, o kterých se tady co dobu bavíte, a čeho by se to týkalo a jaký části by se to mohlo týkat, nebo jaká je představa tohle toho charakteru, aby si zase zastupitelé mohli dát představu, kolik peněz vlastně se bude chtít povolit si. Nebo je to takové, kdo by někdo? Tak můžu teda začít na váš. Dobře. Takže dotační tituly budou zadaný firmě, která pro nás je najmutá teďko, nebo máme s nimi nějakou smlouvu na řešení těchto záležitostí. Ale samozřejmě už teď víme, a nechali jsme si prvotně zilustrovat, že ministerstvo pro místní rozvoj vypisuje jisté dotační tituly na komunitní centra a jiné. V okamžiku, kdy tady v tomto zastupitelstvu dostaneme zadání s výkupem, s pokračováním, bude nám určen směr, tak tam ale nebude chybět taky věta, která bude říkat, že pověřuje zajištěním příslušného dotačního titulu měl. V tuhle chvíli, já vám přesně neřeknu, číslo OSTU nevím, prostě, ale vím, že už, protože jsem ty informace dostal, že takové tituly jsou vypsány a vypisují se kontinuálně. Takže v tuto chvíli se bavíme o tom, že maximální cena se pohybuje někde okolo 30, možná zpustalo milionů. A to je ten nárok, který by se v tuto chvíli počítá s tím, že to vůbec mohlo stát. Já teda ještě si myslím, že samozřejmě jako zastupitelstvo bude muset taky zvažovat, kolik třeba stojí provoz takového baráku, že jo, to prostě současně na jednu stranu tam budou pracovní příležitosti, současně tam jakoby, čili to samozřejmě součástí toho posuzování je nejenom cena té stavby, ale taky jako její jako normální v praxe, že jo. Myslím si, že by tam trvalé prostě někdo permanentně byl, to znamená, že by tam bylo to infocentrum, někdo, kdo by obsluhoval knihovnu, plus někdo do té kavárny, aby to skutečně žilo pořád, aby tam mohly přijet maminky s kočárkem a děti nahoře kreslit prostě, a ty tam být v kavárně, aby to prostě pořád jako, aby tady ty lidi byly. Samozřejmě je jasný, že jako by za nějaký peníze za dotace se dá něco postavit a pak najednou se zjistí, že to vlastně nefunguje, protože ta obec nemá peníze na to, aby to provozovala, samozřejmě, že jo. Jaký je plán B? Vykoupíme baráky, nedostaneme dotaci. Co se bude dít potom? Tam dojde tedy na Sokolův plán, postavme to někdy za 10, za 20 let, nebo uvažuje se o tom? Já bych na to odpověděl, jo. Třeba se vám to nebude zdát, ale částka 30 milionů korun pro naše město, rozložená v příslušném čase, vůbec není taková, která by nás měla ohromovat, nebo které bychom se měli bát. Protože je potřeba si uvědomit, co je jedna stavba, i kdybychom to měli stavět z vlastních prostředků, ta stavba nebude dokončena během jednoho kalendářního roku. A bude dokončována třeba během dvou kalendářních let. Můžeme zafinancovat, dejme tomu, 2/3 té stavby, samozřejmě při zmenšení investičních nákladů vynakládaných na jiné akce. Můžeme to směřovat do této velké akce, vzít si na zbytek úvěr, dokončit to v úvěru a úvěr během dalších dvou let splatit. A je potřeba si uvědomit, že stavíme město, které stavíme z pohledu lidského života na věčné časy. Na věčné časy, jo. Čili je potřeba zase nešetřit ty peníze za každou cenu, nebo se bát částky 30 milionů korun. Mně to nepřipadá. Částka, která by nás byla zlišovala. Já bych pak, abych jenom chtěl říct, že jsem neřekl, že jsem něčeho takového bude, já jsem jenom chtěl tu částku znát. No. A potom nezačínáme zítra, ani příští rok, ale řekli jsme si, že chceme dnešního dne vytvořit podmínky k tomu, abychom tuto volbu měli. Celoroční rozpočet je 36 milionů? Ne, většinou se pohybuje přes 50 milionů. Včetně toho, co přichází na školu. Včetně všeho. Když bych odpočtu to, ale protejvátí rozpočet. Jako příklad vám dám, letošní rozpočet, plnění letošního rozpočtu, budeme se si zaobírat. Letošní roce jsme postavili školku za 9 milionů. Udělali jsme rekonstrukci objektu pro policii za
za 6 milionů, to už máme 15 milionů, za 2 miliony střechu, to je 17 milionů a další řadu drobných akcí, čili naše investice v letošním roce se budou pohybovat do výši 20 milionů a vnímá se, že náš rozpočet bude končit přebytkem kolem asi takových 15 až 17 milionů korun. Čili plán B je to, že si to zaplatíme sami? Plán B je samozřejmě, že si to zaplatíme sami. Další dotaz. Jedna tady věc, myslím si, že reálnější je teda částka 40 milionů, ale nemá smysl se o tom tady jako bavit, protože 30 milionů jste říkali realizace toho náměstí podle toho návrhu plus dejme tomu těch 10 na líku. Ale to, že se posuneme dál, to znamená to, že se rozhodneme o tom, že v té provodce budeme něco stavět a budeme tam stavět komunitní centrum. A k tomuhle tomu rozhodnutí my prostě potřebujeme mít o co se opřít a musíme se shodnout na tom, že to komunitní centrum takovýchto parametrů potřebujeme. Já se vracím pořád k tomu, že nám tady zbývají další městské prostory, o které se má město starat a které má udržovat. A tímto my vytváříme další prostor. Pane Urbán, ten jste měl skočit? Tak já vám dám slovo. Nechcete. Nevím, okay, po jakých prostorách mluvíte, doufám, že nemluvíte o hudební škole nebo o koupališti. No a ne, tohle je to. Byla jste někdy se podívat na nějakou kulturu z velkých přílepky v obci, která je menší než Lučice? A vám to není líto, že Lučice je nejistý? Bylo mi to velmi líto. No, tak bylo mi to velmi líto, nicméně si myslím, že jsme se měli, já neříkám, že ne. Čili počta otázka, zda to potřebujeme. Že nám to musíme se o něco opřít. To rozhodnutí musíme o něco opřít. Já, ale to, tady o tom patpenžinku mluvíme, mluvíme o to už hodin. A bude ta udržba stát tolik a tolik peněz. Já vám to řeknu, kolik. A řekněte mi potom také, pane Urbánku, co budeme dělat s prostorem sálu v Zušce, Sokolovnou, městskou plovárnou a tak dále. Jsou to prostě souvislící prostory a měli bychom se měli... Poslední 10 let tam nebyly jediná kulturní akce, protože si to Sokole nepřijí. Zuška, tam se vejde 40 lidí. Koupaliště, tam se vejde asi taky tolik lidí. Myslíte, že je to skutečně správně? Nemyslím si, že to je správně, ale takováhle rozhodnutí jsme tady dělali rekonstrukci plovárny, která byla velikánskou příležitostí. Mohlo tam vzniknout třeba komunitní centrum takovýchto parametrů a vzniklo tam to, co tam vzniklo. Já si myslím, že v tomto okamžiku se přece jedná jenom o možnost. My tady nestavíme komunitní centrum. Jste všichni špatně pochopili, kteří si myslíte, že budeme stavět komunitní centrum. Teď si je tam možnost a ostar. Pan starosta to řekl několikrát. Ne, já myslím, že špatně chápete to, co chci říct. Ta možnost mi připadá skvělá, návrh se mi líbí, ale musíme se o něco opřít. A nevím, a teď jsem chtěla jsem to posunout dál a zjistit, jaký má být tedy závěr tohoto bodu, kam to tedy rada města, která nám tenhle bod předložila, kam to směřuje? Abych tak navrhoval, aby pan starosta řekl návrh usnesení. Já zkusím říct spavně. Ještě dojdeme k návrhu usnesení, jenom taková formální dotaz. Hmm. Z jakého důvodu jsme nemohli znát to změní toho zadání pro pány architekty a nemohli jsme znát, kdo je zpracovatelem té studie? Ale to tady paní architektka říkala, že to zadání žádné nebylo. Tady zadání bylo jediný, že je tady prostor, je potřeba ho vyřešit. A vůbec nic takový... Tak způsobí. Já můžu na to odpovědět. Prosím vás, při zkoumání nejrůznějších architektonických návrhů jsem s těmi lidmi mluvil na začátku. A oni se velmi architekti, když tam pan Kuglar mě opraví, pan architekt, brání tomu, aby dostávali nějaké striktní vymezení, samozřejmě ideové ano. Jo. Ale tady zněla jedna věc, když to řeknu lidsky, jak naložit s náměstím svobody v Lidčících nebo tam. A protože se nabízely dvě varianty, já se opakuju, abyste mi to nevytvořili, a
jedna byla rozšířit náměstí, to je ten jednoduchý, řekl bych skoro schematický prostě návrh, vybourat a bude tam větší náměstí. Tak už i vy někteří, kteří jste tady byli, tak já si dobře pamatuju, jste říkali, no hlavně, aby vám na to vybouraný náměstí někdo přišel. Jo, to byla taková věc a to je velice důležité, toho si cení, protože to náměstí musí plnit tu funkci nějakýma příležitostmi. A proto nebylo žádné konkrétní, udělejte kavárnu, udělejte kino. Ne, bylo, řekněte mi, nám, zastupitelům, jak vy, architekti, naložíte s tou příležitostí. Bude se moura, bude se to dostavovat. Proto páni architekti toto navrhli za nepříliš významného jaksi zásahu do jejich práce. Já bych ještě jenom řekla, ale i toto je docela dobrá informace, která se nám nedostala. I toto můžeme považovat za zadání. Ano, to je to zadání. To je to zadání dané dvěma větama. Ale nejsme ve fázi dokumentace, aby jsme dokázali, teď jsme ve fázi, protože architekt je svým způsobem taktéž má uměleckou stránku. Takže já v tomto neovlivňuji architekty a ptám si, jak by se pan architekt naložil. A jestliže se dostaneme v této společnosti k dalším krokům, který pokračuje za architektonický návrh, pak nesporně budeme mít všichni a pocit, že toto je to startovací čára. A oni řekli už několikrát proč. A proč jsme nemohli slyšet tuto vaši odpověď, když jsme se na ní tázali? Já jsem teda ten dotaz posílala po té, co mi bylo řečeno, že podklady k jednání, které tu architektonickou studii, tu prezentaci nemůžeme dostat. Což chápu, já to nerozporuju. Mně to přijde, jako z vlastní zkušenosti mi přijde dobrý prezentovat rovnou s vysvětlením od architekta. Takže to vysvětlení jsem rozuměla, že jste to nechtěli nám poslat jen tak, bez komentáře. Ale další můj doplňující dotaz byl, jaké bylo zadání a kdo tu studii zpracovává. Tak co je na tom za problematické, za problematickou odpověď, proč jsem to odpověď nemohla dostat? Vy jste se hlásil. O to v podstatě asi shodneme se, doufám, že shodneme, že nejde o to se pohádat, ale jde o to, pokročit této věci. Že jakoby město nás oslovilo, aby jsme vyslovili svůj názor, co s touto situací, jakože například je tady, že tady jsou dva baráky, které by se mohly vykoupit a teďka co, jak má vypadat náměstí. A všechno to další je taková intuitivní jakoby věc, jo, že my vlastně teďka samozřejmě jsme nás trošku všechny jako zavedli do diskuze o konkrétním baráku, ale je to tu náplň, jsme samozřejmě jakoby intuitivně jako generovali, protože prostě si takhle jako ty, tak jako prostě vnímáme, víme, jak vypadají města ve Švýcarsku, v Rakousku a tak dále, jak se tam, co tam dělá veřejnost, jako, tak si myslím, že třeba v Rakousku už takový barák v takovémto městě už by byl na tom místě. Jako, byl by parádní prostě, svítil by večer, už by to tam bylo prostě 5 let, jako jo, a chodili by tam prostě důchodci na kafe, lidi by tam seděli prostě, jako jo. Čili jako byla to intuice, jako jo, ale myslím si, že to je taková intuice, která jako vychází jako taky z naší praxe, že jo, prostě jako už jsme tady něco viděli, něco zažili. Přesně rád nemůže tam být bytovka přece, že? My jsme jedna... Čili jako, že to je jako naše osoba. Já jenom, že vlastně jsou dvě věci. Jedna věc je ten jakoby architektonický názor na to, že tam má být objem pevný dům takovýhleho typu. Nejlépe dřevěný je taky hezký, ale prostě nějaký pevný, na furt, omítaný, natíraný, takovýhle dům. My si myslíme, že takovýhle. To je jedna věc. A druhá věc je, co do něj. Aby prostě to náměstí žilo a aby to prostě nebylo, prostě taky by se mohlo naplnit bytama, ale to si myslíme, že prostě nemá žádný smysl postavit bytový dům. On by to náměstí uzavřel, ale jako další smysl by to nedávalo, prostě nevytvořilo by to, já si představuju, že na náměstí v takovémhle městečku mají lidi posedávat venku prostě u kafe jako, a povídat si. Jako.
A to tady nejde teďka týden. Ne, já to ještě teda dovysvětlím. Tohleto chápu, není to opravdu dotaz na pány architekty. Ten můj dotaz směřoval tam, vy jste vycházeli z nějaký, měli jste nějakou výchozí pozici. Dostali jste volnou ruku, intuitivně jste navrhli to řešení, jaké jste navrhli. A já jsem se snažila zjistit, jaká byla ta startovací vaše pozice. Což jsme se teďkonc dozvěděli, že to bylo, máte tady prostranství, máte volnou ruku, zkuste s tím nějak pracovat. Ale já se ptám, proč to nemůžeme vědět, proč to zadání nemůžeme znát. My, jakožto zastupitelé, kteří nejsou v radě města. Ono by se vám totiž líp pracovalo potom i s tím, i s tou prezentací. V tuto chvíli, tak jak jsem konzultoval celý problém s radou a s architekty, kteří nechtěli rozpracovanou práci, ale není to žádné finále, žádné stavební povolení nebo územní rozhodnutí. Tuto máte teď a od této chvíle pro nás všechny začíná stejná informace. Teď my jsme dostali na začátku velice volné zadání a toho, že s tím prostorem, ale nechci dlouho mluvit, hlásili se další. Nebo pan, prostě zkuste si to rozhodnout. Tak to zapomněl. Já si totiž myslím, že předtím, než se dá zadání k jakýkoliv architektonické činnosti, a architekt má samozřejmě tu uměleckou složku, zejména akademický, že jo, ale... Bude dvojité. Já se slyším. Tak prostě předtím musí být ta musí být ta sociologická úvaha. Ta sociologická úvaha, která řekne, jestli to město to vlastně vůbec potřebuje. Ne, že se to tady nabízí, že byste to mohli udělat. Já třeba mám určitou pochybnost o kapacitě toho sálu, který má 174 míst, tak si říkám, kolik tady za poslední dobu bylo akcí, na který přišlo 174 lidí. Já myslím, že tak jedna dvě do roka, možná ani to ne, že jo. Říct, že to bude tak, že když ten prostor bude, takže ty akce vzniknou, no možná, že jo, ale to zase vyžaduje provozní peníze a tak dále. Abych to ukončil. Já si myslím, že sociologická úvaha měla předcházet, že by ještě měla být nějakým způsobem doplněná, kromě toho, že by se mělo uvažovat o náměstí Svobody jako celku, to znamená i o tom náměstí, který tady zcela pomíjíme, to je ten prostor směrem nahoru, který každý zcela už léta, desetiletí, možná 100 let ho obchází, protože nikdo neví, co s tím. Tak hlásil se, ne? Já navážu na Tesku. Za prvé teda mě to vyhovuje, že jsem to takhle viděla celkově s tím úžasným vysvětlením, protože pro mě ty papíry, kdybych dostala dopředu, by byly opravdu nesrozumitelné, takže mě to vůbec nevadí, že jsem dopředu nevěděla, kdo to dělá a jak to dělá, ale líbilo se mi tohleto, tak za to moc děkuju za sebe. Jestli to potřebujeme, Teresko, jste se ptala, já si myslím, že teda za sebe, že 100%, protože Zuška má, myslím ten sál, Zuška má kapacitu 50, já tam pravidelně jsem na všech těch koncertech, nevejdeme se tam, nedá se tam fotit, není tam akustika, prostě je to komorní prostředí, hezké, ale malé. Už proto, že se tam nevejde to tancování, dneska jsme byli v kulturáku, jak to tam vypadalo, jsme viděli, jak děti prostě bosky běhají pod dřevě s třískama a tak dále, je tam na jedné straně ledro, na druhé zima, prostě děti tam brečely, protože jim byla chvilku tak, prostě to nevyhovuje. No ta den, jak říkal pan Urbánek, to za to zmizí asi úplně v náš neprospěch teda. Na skoupališti moc akcí jsme se tam pokoušeli dělat, lidi nám tam nevylezou, starší lidi prostě si stěžují, že to je na kopci, že tam prostě chodit nebudou. Zaplať vám, že tam komunitní centrum není. Jo, i s těma kočárkama je to prostě náročné, takže jako já za ten sál, ano, pane doktore, máte pravdu, sama to často počítám, kolik lidí přijde na ty akce, jsem ráda, že jich je 120.
Ale když ta kapacita sálu bude 174, může se lehce zmenšit. A teď je maximální kapacita. Takže mně připadá na ty lepšice úplně ideální. Můžu jenom zareagovat na to náměstí Svobody. Nám totiž si myslíme, že ať tam bude třeba jiného architekta, ale samozřejmě třeba ten jižní vstup, který je vlastně přímo tomu vejtahu, který jde na střechu, tak když to náměstí Svobody ten park, který je ten dolek, když na konci v tom průhledu bude takovýhle barák, tak to okamžitě začíná mít smysl. Jo? To, že vlastně ono nikam nesměřuje, je jenom jako jich sever, jako jo, a přitom současně ten rozvoj těch Lipčic, víme, že podle územního plánu je právě na té jižní předpolí, tak vlastně to, že takovýmto domem uděláte point de vue tohohle prostoru původního, tak prostě tím vyřešíte několik věcí najednou. I to dnešní náměstí Svobody, který samozřejmě není náměstí, ale je to ulice ozeleněná, která je do kopce a má ve svém průhledu takovouhle věc, tak je to samý, jako když průhled nějakého města někde nějaký kostel. Má to najednou šmenc, jako jo, je to prostě splněný bod, jako jo, čili tím by získal i to dnešní náměstí Svobody, čili to je po ten konkrétní, jako, jenomže to právě dává jako víc smyslu najednou ta věc. Já jsem chtěla jenom říct k tomu zadání, nezadání, které architekti dostali, že mě svým způsobem těší to, že jste došli k té potřebě toho komunitního centra, byť zadané konkrétně nebylo. Protože v rámci řešení nebo práce na strategickém plánu jsme iniciovali s kolegy některými zastupitelstva jakousi anketu mezi spolky, organizacemi, které pořádají kulturní, společenské, případně sportovní akce. A vyšly nám z té ankety jakési potřeby, které toto městečko má. Ta kapacita sálu o 100 židlích, variabilní rozšíření na 150, jestli si pamatuju správně, ta z toho vzešla. Zešly z toho samozřejmě klubovny, ale nikoli jedna, protože těch spolků a organizací, které se zabývají volnočasovými aktivitami v Lipčicích, je několik a pravděpodobně nejde, aby sdíleli všechny tyto organizace a spolky jeden prostor, protože by to tam nevešlo. Takže mě tady chybí to, že když jste došli ideově tomu, že na tom náměstí by se vám zdálo vhodné, aby stálo komunitní centrum, tak v tuto chvíli měla přijít ta, že jste měli dostat ty podklady těch skutečných potřeb, které jsme zjistili. Ten problém těla nám vyskakat, protože ten okamžik nastává teď. Ten nastává. Já to je normální postup, že prostě architekt udělá studii první fázi a pak se pokračuje dál, to znamená tak je tím, že můžu jenom to dokončit, prostě, teda je fajn, že byť tady nevidíte ten provoz městečka, nemáte zažitý, takže že ten nápad byl obdobný. A byla bych teda ráda, pokud teda bude vůle nějakým způsobem, která v tom takhle pokračovat, tak abyste ty data, které jsme mezi občany se sbírali, abyste je dostali, protože vedení města je od nás dostala, bohužel se dál s tím nepracovalo. Bylo to v období, kdy se právě vytvářela ta aktuální potřeba koupě kulturního domu, když jsme chtěli prověřit, jestli ta potřeba nakoupit kulturní dům v té podobě, jaké je, jestli je opodstatněná. A vypadly nám z toho tyto potřeby, takže bylo by potřeba je pracovat dál. Já teda navážu jenom tady na to absolutně s tím souhlasím. Mně přišlo relativně dlouhou částí debaty, že jsme tady začali jakoby pochybovat, jestli potřebujeme takovýhle dům, ale když spoustu z nás se podílelo už na tvorbě ty analytické části toho strategického plánu, a spoustu těch bodů přesně směřovali k tomu, že potřebujeme nějakou budovu, kde je stál plus minus 100 lidí. Takže jeden čas, když se mi přišlo relativně jako zbytečný si říkat, jestli něco takového potřebujeme, nepotřebujeme. A bylo to podpořené třeba tady tou anketou, kterou byste iniciovali, že v podstatě něco takového my jakoby hledáme tady v tom městě, něco takového chceme, protože kulturní dům se teda řeklo, že je když velký a starý a nepotřebujeme takovýhle prostor, a že potřebujeme relativně takovouhle budovu. To je na první komentář. Musím se ještě teda navázat tady na vás jako
radního konkrétně, jestli za poslední dobu bylo mezi radními jmenovaná myšlenka, že by se vystavila na zářezušky budova, která by měla sloužit jako sál pro koncerty, shromažďování a podobné. Paní Jana zmínila, že současná malinký zářezuš je totálně nevyhovující pro všichni. Tahle ta úvaha se nějakým způsobem neoficiálně taky diskutovala a jestli jsme se bavili tady o variantách A a B, že tam byly varianta A, dostaneme dotaci, nedostaneme dotaci, budeme stavit, nebudeme stavit, tak ono taky pořád může nastat varianta C a jiná varianta, že ty majitelé nám řeknou, no tak mi za to chceme takovýhle peníze a my řekneme, no ale ty mi za ty peníze, ty mi za ty majitelé tady těch dvou domů, kdyby jsme uvažovali teda, že vykoupíme, tak mi nám řeknou, jako nám, jako jsme nebyli spokojení s cenou kulturního domu, tak oni nám řeknou, no podívejte se, tak my chceme za každý ten dům nějakou částku a my řekneme, to my vám nedáme, tak v ten okamžik nic nevykoupíme a třeba tuhle věc nepostavíme a můžeme se zabývat nějakými dalšími úvahami, jakým způsobem budeme postupovat. Něco je třeba, něco je nám třeba příjemnější, nebo bychom chtěli něco, že jo? Já osobně si můžu říct, že radši budu mít takovýhle kulturní, takovýhle spolkový nebo městský dům, nebo jak bychom to nazývali v centru města a budu, jak ty věci jsou vyskažený, tak se budu snažit teda skutečně utvořit to centrum, než by jsem stavil sál teda na zahradě umělecké školy, za mě. Ale může se stát, že nám to tady v tom centru prostě nevidí a budeme hledat nějakou jinou variantu. A třeba to bude to řešení, že budeme muset teda ve finále postavit sál pro 100 lidí nebo ne, nějaký počet lidí za umělecké školy. Že by teda byla také radši pro tuhle variantu, než pro kosovku na náhradě zbušky. A pokud si ještě pamatujeme na těch zastupitelstvech, kde jsme o tom mluvili, o té možnosti odkoupit těch domů, zazněla i nějaká konkrétní cena. Že jsme pan starosta od majitele někdy to předjednával, takže tam padla bude částka 16 milionů korun, kde by to bylo zaopadla ty domy. Takže je to i zápisy v radě, kde to stále takže určitě se to všichni víme. Ale víme cenu v okamžiku, kdy majitelé moc jako netuší, jestli to cestu, jestli to město o to má extra zájem, nebo nemá extra zájem. Ne, víme cenu v okamžiku, kdy to majitelé dobře věděli, že o to město zájem má, protože tady chci zmínit, že třeba pro mě by měla architektonický návrhy i cenu, protože by to páni architekti dostali s tím, že tady máme několik rohů a bodů, které okupují současné náměstí nebo současnou křižovatku a chceme s tím něco udělat. Ale my jsme vlastně zadávali jakoby tu studii v momentě, kdy jsme věděli, že budeme odkupovat tyto dva domy a namalujete nám tam, vyřešte nám tam sopak s tím, že takhle to já vidím teda, jo. To znamená, že tady nejdřív vznikla ta myšlenka, ano, tyhle dva domy jsou na prodej, jsou asi tady s paní architektou, že jsou velice lahodné a nezaslužující vůbec vlastně toho umístění, kde jsou, to je jedna věc, ale nicméně vzal se to z mého pohledu trošku od druhého konce. Počkejte, abychom to měli systém. Teďko mluví paní Ptáčková a pak víme o třech, jedna, dva, tři uchazeči. To bych to zmiňuji, že takhle to bylo zešlo z rady nebo od vedení města. To nepřišlo jako od vás, jako od architektů. Já na tohle přímo konkrétně odpovědět asi můžu, to je ale tím, že tady se potkaly ty dvě věci najednou a skutečně se potkaly, jo. Když všema ulicema se díváte, přijíždíte, přicházíte a plus ta lokalizace vůči dnešní radnici, kostelu, škole, tak je to přesně tak, že vlastně vychází vám z toho, jako z tyhle ty matematické úlohy, úplně jednoznačné řešení, že by to vlastně přesně na tomto místě tenhle ten dům vyřešil. A to je ten pohled, že vlastně to je, a to není náhoda, jako je to náhoda. Musíme pochválit pana starostu, že vykupoval nejnovější, nejmenší dům, který se má. Ne, počkejte, dejme slovo teda hodinosti, pan Nehasil se hlásí k slovo, potom pan Harazin a nakonec Jiří Sokol. Tak, já bych konec toho vám pro nějakou iniciativu řídit pro tu diskuzi, ale přijde mi, že to vůbec nikam nevede, teda začím, že představení asi proběhlo, postupně jsme se vybrali i k tomu, jaké bylo teda zadání, na tom, že pan Ivanek potvrdil, že tam ho leží, ale už jsme se nedozvěděli.
Pane Násil, já si nedovolím veřejnosti odmítat svobodu, kolem se hlásí. Takže určitě teď ho mám jazykně složit pro to usnesení. A ještě se hlásil pan Harasík. A pokud se zastupitelé dohodnou, tak to skončíme a formulujeme zadání. Jenom technickou poznámku k té kostce za Zuškou. Já z vlastní zkušenosti říkám a vím, jak je problematické mít sál mimo budovu školy. Prostě ta škola vám tam chodit nebude, jako vám na svém současném pracovišti máme sál mimo školu a to je tahání aparatur, všech věcí furt tam a zpátky, je to prostě skoro neřešitelný problém. Čili jestli budete počítat s tím, že vám Zuška bude chodit do tohohle sálu, budou tam chodit velmi neradí, protože jsem kouval ten žádný technický velký zázemí, není tam přípravna, není tam velká šatna, jako nepočítejte s tím, že vám tam Zuška bude chodit. To by bylo opravdu proto, aby se pořádný sál zabudoval školy. Tohle to říkám vlastní zkušenosti. Furt tahat z bodu A do bodu B, veškeré rekvizity na divadlo, aparát, nástroje, židle, prostě nedovedu si to představit, co to je za ztrátu času a jaká je to vytrvá. To je jenom zkušenosti letí. Děkuji. Já jenom ohledně komunitní centra, tak podobně chtěli jsme se na tom shodli, jenom asi s tím za připomenutí, že když se stěhuje pozice Nulvíka, tak rada přišla taky s tím, že v tom baráku by mělo být taky další komunitní jiné centru, samozřejmě menší a tak dále a kubovnické, ale tak pamatujeme na to, že to už je asi třetí komunitní centrum, které vypadá, jenom když se mi to vyšlo tady. A co se týče toho rozpočtu, tak myslím si, že jako opravdu není kam spěchat. Dotace je sice hezká věc, ale v tu chvíli musí někdo říct, Sokol nedostanete halu, když se mluví ještě kdy. V Zušce nebudete mít ten sál, o kterém už se taky docela dlouho dobu mluví. Jestli se rozhodneme tohle nejenom vykoupit, ale je postavit. A v téhle rovině mě v podstatě jako osobně relativně mrzí, že jak jsme se potkali s panem starostou někdy 2 měsíce zpátky, řekli jsme si, že jsme se jako mohli tady ty skupinu by to stali trošku nabůrat, kvůli byste se o tom bali. Tak takovýhle zásadní bod, že jako zase nebyla, jako existuje takové přísloví, kde je vůle, tam je cesta, tak já jsem trošku tu vůli stále ještě nevidím, protože přece jenom já jsem jako, by bylo hezké, kdybychom se třeba nějakým mohli nějak pracovně sejít nějakýma s těma důležitýma věcma. A tím mířím k tomu, že mě pořád není filozoficky jasný, k čemu vlastně tady tuhletu celou věc probíráme, když existuje usnesení zastupitelstva, které vás pověřuje jednání na výku. A tuhletu studií v podstatě jenom zvyšujeme cenu a tím pádem náklady města na výkup těch dvou baráků, protože je evidentní, že už tady je nakreslený krásný barák, který jsme vidí. Kdyby by bylo fajn, že to opravdu jako chceme, tak tím si vlastně jenom zhoršujeme svoji pozici. Tak je předpokládám, že mě nějak vyřešíte tím usnesením. Tohle to můj otázka, nebo jestli já myslím, že to vyřešila. Já jenom chtěl doplnit jednu věc, jenom tady zareagoval, že souhlasím, jak jste říkal, že tohoto přenášení ty věci tak dále, ale prostě pokud vzniknou potom další požadavky a další konzultace od Zušky, od vás, jaká aparatura, kolik židlí, jaký zázemí, jaká, přesně to jste říkal, nevím, co jste říkal, tak v tom návrhu, číslo 2 jsou jednoduše zapracovatelné. A pokud něco prokázala ten náš výzkum, který jsme dělali, tak je ze všech těch 4 vztahů, tak je prokázání toho, že ten dům má být přesně tam uprostřed toho modrého kolečka a že nemá být nikde jinde. Že to říkám za architekty, že ten dům prostě má stát tady na náměstí. Ať už mě bude sál nebo nebude, ať už mě bude jenom kavárna a čítárna, nebo jaký nějaká kombinace toho celého programu. Já se vás tedy zeptám, jestli jste vyčerpali, nebo jestli ukončíme diskuzi o tomto tématu a přistoupíme k návrhu usnesení. Možná, že bychom to mohli vyknout. Takže nejdřív se zeptám, má někdo zájem s námi zastupitelů se pokusit sformulovat návrh? Pokud tomu tak není, já ho budu sformulovat, ale máte přednost. Tak
nějakou jako představu máme. Zkusíme si to, máte to, zapíšeme to a zkusíme to. Já můžu za sebe s českým svědomím přednést návrh usnesení, takže zastupitelstvo města bere na vědomí prezentaci architektonického návrhu na rozšíření na místě. Dobře, to je všechno. Ano. Byly tady ovšem dotazy jak našich zastupitelů, tak veřejnosti, kam to bude směřovat. Takže já si předpokládám, že by bylo potřeba i toto statické usnesení doplnit něčím nějakým směřováním. Takže souhlasím s tím, aby to usnesení znělo, že zastupitelstvo města bere na vědomí přednesenou architektonickou studii o dostavbě náměstí Svobody. Tečka. To je první věta. Teďko, ne. Já se ještě zvolím, aby to bylo úplně příště, se podíváme, jak znělo usnesení z minulého zastupitelstva, aby ho nedubloval. A to je důležité. Příště jdeme ho. Tam jste výkupy. Zastupitelstvo města pověřuje radu města k tomu, aby prověřila možnost vyhlášení veřejné architektonické soutěže na rekonstrukci náměstí Svobody. To bylo za prvé. A za druhé, pověřuje radu města k jednání s majitelem nemovitostních prostorů náměstí Svobody o ceně a časovém harmonogramu prodeje dotčených nemovitostí. Tak. Je zbytečný, nadbytečný činit jakékoliv další usnesení k otázce výkupu a já to vnímám tak, že Rada města má nadále mandát jednat a připravovat dokumenty směřující k vykoupení těchto objektů. Čili to je zbytečný to tam dávat, to už tam je v předchozí měsíci. Pokud někdo má ten názor, zastupitelů, že by to chtěl konkretizovat, že v termínu X tato osoba má předložit jakoby typické nebo zásadní jaksi údaje o tom, že tento objekt za tuto cenu v tomto časovém horizontu, tak já to tam dám a přistoupím k tomu jednání. Máte ten zájem? Já si myslím, že nemáte zájem. Čili bereme mandát platí. Shodli jsme se na věci, že bereme na vědomí toto architektonickou studii a dál bych s ohledem na závažnost tohoto tématu bych navrhnul, aby za každou politickou stranu, tak jak jsme tady, jestli může nazvat politickými strany nebo subjekty, jsme delegovali k této otázce jednoho člověka a vytvořili na to tým, který by, aby došlo ke shodě mezi zastupiteli a také v souladu s zatím nehotovými závěry strategického plánu, aby se doformulovaly ty věty, které jste požadovali, to znamená opodstatněnost. Teď jsou tady ty typy těch spolků. Prostě, aby se jaksi podpořilo tím sociologickým materiálem. Takže moje formulace by byla ta, že formuluje se tým této otázce řešení další výstavby náměstí Svobody s tím, že se vytvoří tým, který bude obsahovat zástupce všech politických formací zde. Já tady tvořím jakoby návrh toho usnesení, tak jenom jsem si myslel, že by bylo dobrý, že zastupitelstvo schvaluje pracovní skupinu, která je pověřená, jo, a pracovní skupina se skládá. Takže já jsem se domluvám například z toho, té náplně, té pracovní skupiny, která by tady měla vzniknout. Mám trošku dojem, že bychom tady měli už dvě pracovní skupiny. Podobné náplně, protože máme skupinu ke strategickému plánu, která také má dělat nějaké rozbory. Tak se domnívám, že klidně může předvít tuhle tu náplň, že tomu nemusíme prostě dělat nějaké další části. Nedostanete slovo ještě, panu. Já mám jedna větu. Jak do toho bude zapojená veřejnost? Já budu formulovat hned odpověď. Takže já si myslím, že je nezbytný začít usnesení prostě po osudu tohoto záměru, protože... Tomu se chci dostat. To ještě jsem neřekl. Veřejnost, pane doktore, pokud jsme se shodli na tom, zatím vypadá to, že ano, že skupina pro tvorbu strategického plánu má ohromné zastoupení veřejnosti, to bude ta veřejnost. Já si myslím, souhlasíte? Tam je přece veřejnost. Pracovní skupina pro tvorbu strategického plánu jsme se shodli na začátku, že to je otevřená pracovní skupina. Ano, takže pokud tam někdo bude chtít.
Teď ještě při tvorbě těchto dokumentů, já paní architekty mě nemám takovou zkušenost, možná opraví. Skutečně o zpracování z toho rozsahu dokumentace, já předpokládám, že to bude puštěný veřejnosti, bude to odprezentovaný, daný k dispozici, daný připomínka a já se sám zříkám toho, abych cokoliv a priori rozhod nebo rada, jiný orgán rozhod předem bez souhlasu veřejnosti. Ale i ta veřejnost je ohromná masa a tam musí existovat nějaká metodika, jak to odsouhlasit, protože to je moc lidí. Takže mělo by se to, veřejnost bude mít možnost ve strategickém plánu, ale v dalších prezentacích, prostě s tím, že rada města nebo zastupitelé v žádném případě na odpor s někým nerozhodnou o něčem, co se nebude tady lidem líbit. Vladimír, nic? Dobře. Já si teda myslím, že veřejnost dvojího typu, veřejnost dotčená, no, přímo, to se dovoluju být já a všichni sousedí okolo, který se bude stavit. Já snad neřeknu žádnou věc, ale veřejnost jaksi celoobecní. Samozřejmě, že tím rozumím obec, ale pokud se jedná obec o veřejnost dotčenou ve smyslu stavebního zákona, tak to je ušetřeno. To znamená sousedi a nejbližší sousedi, případně přes ulici sousedi, protože z toho domu můžou vznikat problémy třeba s rukem. Já bych byl nerad, aby byli dotčeni. Pan kolega se hlásí. Možná zajímavější část veřejnosti je ta, která by ten prostor aktivně využívala, to znamená možná navázat na tu skupinu těch spolků, kdy měli zájem nějakým takovým prostoru něco vytvářet. A to třeba si, jako se dělalo třeba veřejné jednání, když se projednávalo možnost koupy kulturního domu, tak myslím, že úplně stejně tak se dá vždycky udělat veřejné jednání tady té záležitosti, což může být iniciováno jak pane Stavičkou, na druhou zastupitelstvem, nebo právě třeba řídící skupinou k tomu strategickému plánu. Myslím, že se bavíme o technikálích, které ten dokument. Abych se nějak racionálně a rychle dostal teda k závěru toho usnesení, tak jenom konstatuji a chci se shodnout na to, že bych rád tam vpravil větu, že rada města prostě bude se řídit nebo bude akceptovat výsledky práce skupiny pro strategický plán s tím, že v dalším kroku, aby zase vyhodil další části těchto požadavků, projekt žádným způsobem bude představit veřejnosti a diskutovat před svým odsouhlasením. Souhlasíte s tím touto formulací? Možná, že by Tomáš, který se zapisuje, je to poměrně složité. To je to složitější plán, že první část je jasná, zastupitelstvo bude na vědomí architektonickou studii přestavby náměstí Svobody. Pověřuje pracovní skupinu pro tvorbu strategického plánu k jednání s architektonickým studiem a zadáním podnětů, návrhů, připomínek pro výchozí návrh. Já bych ale poprosil, že se to bylo, musí být nějaký pořadí. Tady se ještě neschválil, nebo schválen mu neschválil záměr. A už děláte nějaký závěry, že budete se k tomu vyjádřovat, tak ty potřeba jít za sebou nějak. Tady byste měl říct, jestli se tady se schvaluje nebo neschvaluje jakýsi záměr. A ten záměr by se měl tak jsme ho schválili, že to vykoupíme, nebo že chceme... Že chceme jít na to vykoupení. Dobře. Takže Tomáši, závěr tu bere na vědomí přednesenou studii, dostavy. Zastupitelstvo města souhlasí s realizací záměru. Ne, s realizací. Schvaluje záměry. Schvaluje záměr. Opravte, no. Dostavby, to je variantní záměr dostavby náměstí nebo něco takového. Já jsem nedokončil větu a to jsem, než mě paní Akvíka přerušila, jsem chtěl říct,
že bych doporučoval nějaké pořady, aby tyto, že já jsem členem této skupiny pro strategický plán, že byste u mě soustředili prostě tyto návrhy, které jsou nezbytné pro další pokračování toho projektu a byly by diskutovány. Samozřejmě architekti se dostaví i na jednání naší skupiny, to věřím, že může nastat, takže tam by se rozhodlo o těch kapacitních otázkách a tak jsem to myslel. Aby jsme postoupili do Tomáši Dalky, požádám, jak si zapsal usnesení. No nezapsal jsem ho, protože jste si nic neřekl. Takže druhá věta pravděpodobně sdělal. No, můžu vzít rovnou první větu, protože zastupitelstvo Milovrát na vědomí schvaluje záměr. Takže které na vědomí je blbost teda, takže zastupitelstvo schvaluje záměr. Já doporučuji jednotlivé body a pokud bychom se potom mohli shodnout, já rovnou teda řeknu procedurální návrh hlasovat o jednotlivých bodech zvlášť. To si myslím, že bude nejjednodušší, protože jinak se rozpoutá obrovská diskuse o změně toho usnesení. Prvním bodem je bere na vědomí přednesený záměr architektonického ateliéru Foglar o dostavbě náměstí Svobody. Bere na vědomí. To není záměr. Myslím si, že by bylo správné hned hlasovat o tom, to bude učinit, kdo je pro. Zastupitelstvo města bere na vědomí prezentaci architektonické studia o rozšíření náměstí Svobody. Ještě bych tam dal ten Foglar, aby to bylo jasné. A teď bych se zeptal, kdo je pro přijetí takové první části usnesení. Já si právě myslím, že nebylo učené postupovat, že jsme byli hlasovat, tak právě budeme vědět všechny návrhy usnesení, že není možný hlasovat. Dobře, přijímám, nevadí. Přistoupíme další větě. Zastupitelstvo města souhlasí se záměrem architektonického řešení náměstí Svobody. Já teď nevím, jestli jste mě slyšeli, paní kolegyně přišla. Zastupitelstvo města schvaluje záměr, souhlasí se záměrem, nebo souhlasí se záměrem, to už si řekněte, realizace rozšíření náměstí Svobody. To není tak. To je předčasný krok potom. Protože bavíme se tady jakou dobu o krocích týkající se strategického plánu. Zmíníte tady 2 miliony dotace na strategické dokumenty. A my pomineme jakékoliv zjišťování, potřeb a rovnou schválíme záměr. Já se domnívám, teda mluvím za sebe, nechci nikomu nic podsouvat, že to se v tuto chvíli nepatří. Dobře. Dalším teda krokem je získávání podkladů pro takové rozhodnutí. Takže zastupitelstvo města pověřuje... Už tady mám zastupitelstvo města pověřuje pracovní skupinu pro tvorbu strategického plánu jednání s architektonickým studiem Foglar a připravit podněty a návrhy připomínky pro dopracování. Jo, ale přičem je to stejné, ale předpokládám účast toho ateliéru na těch jednání. Má to být pracovní skupina nebo řídící skupina? Řídící. Ale potom, že bude tam má do toho vstupovat i ta veřejnost, ať už dotčená nebo širší, protože takováto záležitost se nedotýká jenom 5 lidí, kteří jsou řídící skupiny. Řídící skupina neudělá nic. Musí to být řídící, protože řídící neudělá nic bez rozhodnutí pracovní skupiny. Jo, my to musíme samozřejmě, ale představil bych si, že nemůže těleso o 5 až 35 lidech diskutovat s ateliérem Foglar. To nejde. To nejde, no, takže vidíte. Myslím si, že budeme mít skupinu, která bude přímo interagovat s architektonickým studiem. Myslím si, že 5 lidí, kteří
když se sbírá informace o těch 30 lidí, o 35 lidí, skondenzuje se o těch 5 lidí, to je komunikuje pravda, s architektonickým studiem. Já myslím si, že těch 30 lidí by takhle se mělo vnout na architektonickým studiem. Není to obcházení pro bohatých 35 lidí, ani to není obcházení těch 3000 lidí, které tady nepřící. Já to nechci z toho dělat nějakou tajnou akci. Mluvte bez nějakého. Já připomenu jenom ten příměr, co jsem dala předtím, že nemáme dům a detailně řešíme obývat. My fakt nemáme strategický plán. A když tam starosta zmiňoval, jak ve vedlejších obcích, co měli a neměli, vzpomeňte si na Rostok, kdy se dostavovalo náměstí nebo něco takového. Jak se dlouho diskutovalo, kolik pro prezentací, co se dělo, než se došlo k nějakému konsenzu. My jsme neměli vůbec nic, my tady máme holý návrh usnesení a teď ho tady nějak vymýšlíme teď najednou. Tak to jsme opravdu uprostřed toho obýváku a řešíme zelenou půdku a nemáme ten důvod. Je to jinak, je to jinak. My říkáme, že ty informace můžeme dostat a že je můžeme dostat od veřejnosti a od skupiny pro tvorbu strategického plánu, která akceptuje, ta pracuje s příjmem těch názorů veřejnosti. A to je ten okamžik, kdy my přijímáme ty názory veřejnosti, zpracujeme je a prostřednictvím řídící skupiny je zadáno ateliéru povolené. Já jsem byla taky na začátku toho tvorby strategického plánu v té pracovní skupině. Tam jsme o nějaké možnosti, že by se vykupovali dva domy na náměstí, neměli nejmenšího tušení. Takže nevidím, jaký by mohl být problém, kdyby se teď do strategického plánu tento fakt zahrnul. A neznamená to, že musí být celý strategický plán schválen, když teď je ta příležitost to koupit. A máme, a viděli jsme, jaká je příležitost to dostavit, takže... Koupit je jedna věc, no. Jestli ještě můžu zareagovat, já znám pana starostu, takže my jsme vlastně ve shodě, že teďka žádné usnesení o schvalování záměru nebude. Ne, protože se to bude vydiskutovávat. Ne, my jsme ve shodě. Ne, dobře. Ale přece se budete přijímat my jsme teď říkali, já jsem maximálně otevřený konsenzem, to znamená se domluvit o tom, aby tato věc pokračovala. Dalším bodem je to, že musíme získat souhlas veřejnosti a zastupitelů a v nižší skupině, tedy skupiny pro tvorbu strategického plánu, je to důležitý dokument, jak to vlastně bude vypadat. Samozřejmě se pustil o toho, co jsem řekl, a říkám, přijímám i váš názor, že je potřeba získat ty důkazy. Já si myslím, že to tam teď v tom třetím bodě Tomáš je daný jasně. Třetí bod jsem mám pořád důvěr, to znamená, že zastupitelstvo města, na tom jsme se ještě neshodli, pověřuje řídící skupinu pro tvorbu strategického plánu jednání s architektonickým studiem, připravit podněty a návrhy pro dopracování studie. Ano, vy si s tím budete takhle souhlasit? Připomínkování studie. Dobře. Tak, a protože se jedí, v tuhle chvíli jsem, promiňte, zdá se mi, že někteří zastupitelé vnímají, například Jiří Sokol, že umí třeba o výkupu diskutovat, to bylo přece v minulém usnesení, někdo si myslí a občas to vytáhne. Zeptám se tedy, než to řeknu, chcete ještě upřesnit například formulaci typu pověřuje starostu nebo některého radního, na příští zastupitelstvo s konkrétními, tedy abych to doporučoval, s konkrétními výsledky, předložit konkrétní výsledky jednání o výkupu, to znamená, že je písemný souhlas těch lidí, souhlasí s tímto procesem, eventuálně další dokumenty, které jsou nutné, pokud ano, pak by to měly být nějaké odhady a vše příslušná dokumentace. To může být další bod. Já si myslím, že by to mohlo být další závazný bod. Já jenom vstupuji, že pověřujeme radu města k jednání s majiteli nemovitostí o ceně a časovém harmonogramu prodeje nemovitostí. A oni řekli. A následně byl zápis z rady, z toho já vycházím, no, že starosta informoval radu města o proběhlých jednáních. Požadovaná cena majitelů nemovitostí činí cca 6,3 milionů korun. A to není ale všem ten krok. Já dneska musím přijít za nima a říct, protože uběhly zase 3 měsíce, oni teda trvali na nějakých časových limitech do konce roku, to nenastane, že jo, ale protože jsem jaksi v tomhle tom šel jsem za nima, jestli by to neposunuli, oni řekli, že ano, takže já se znova musím zeptat, váš zájem trvá, pokud ano, dostanu váš nějaký předběžný souhlas a začneme pracovat dokumentaci, protože by bylo nezodpovědné začít pracovat za peníze dokumentaci a pro mě nám řeknou, že těch 12, že jo, to nelze.
Takže já bych doporučoval, nicméně bez diskuze, aby toto usnesení obsahovalo další bod, že rada města, no ale zkuste mě pochopit, já jsem někde na polovici cesty, je to vágní, takže pověřuje rada, zastupitelstvo města pověřuje radu města, ukládá radě města, podniknou konkrétní kroky směřující k výkupu vykoupení nebo vysvět číslo usnesení 71-77 nebo zahájit prostě jednání o výkupu. Je to číslo popisné pro usnesení, moment, jo. Zkusme, budu mluvit já, aby jsme se takhle hádali, počkejte. Ty čísla Tomáše jsou číslo popisné 77 a číslo popisné 81 náměstí Svobody. Je to 7-7 a 8-1. V tuto chvíli bych si myslel, že to usnesení tak je připravený k tomu parciálnímu odsouhlasení, tak jak si přejete. Takže pojďme, Tomáš nám vždycky, až to dopíše, tak nám přečte tu větu příslušnou k tomu bodu a zkusíme to odhlasovat. No tam to jsme se odsouhlasili, že jo? Byl zájem vyslechnout celý návrh, takže přečti nám prosím tě Tomáše první bod. Tak jo, zkus přečíst. Takže zastupitelstvo bere na vědomí projekt studie o rozšíření náměstí Svobody. Tečka, teď moment, budeme hlasovat postupně. Ne, všechny ty body najednou. Tak za druhý. Tak, pověřuje zastupitelstvo města, pověřuje řídící skupinu pro tvorbu strategického plánu jednání s architektonickým studiem. Připravit podněty a návrhy pro dopracování studie, a jsem si tam dovolil zařadit, a přidat teda a jejím zařazením do strategického plánu. Jo. A za třetí teda zastupitelstvo město ukládá radě města zabývat se konkrétním výkupem nemovitostí čísla popisného 77. Já bych nejdřív jste měl připomínkovat, že prosím vás, prosím tě, ukládá radě města dokončit proces výkupu nemovitostí číslo popisného. To znamená to vykoupit? Dokončit proces? Přípravy, že vykoupíme to, až to schválíme. Aby tady na další některé z dalších zastupitelstv bylo písemné souhlasy, odhad, příslušné odhady, které mají nastat, aby byla veškerá kupní smlouvy. Myslím, že je potřeba. Dokonce i návrh. Na příští zastupitelstvo na některých z příštích zastupitelstv. Já nevím, jestli se to smlouvy. Takže asi pokračovat v procesu, nebo že se nechává. Nebo v Čepravě, dokumenty pro možný výkup. Přípravy nebo zajistit výkup nemovitostní. Nebo v Čepravě dokumenty pro možný výkup. Tak a teď ještě paní Čeka Nehasová měla technickou, jsem viděl k něčemu. Ten bod 2 tam podle mě to nedávalo jakoby slovosledný smysl. Přečteme bod 2. Zastupitelstvo města pověřuje řídící skupinu pro tvorbu strategického plánu jednání s architektonickým studiem Poklár a připravit podněty a návrhy pro dokončení studie a jejím zařazením do strategického plánu. Pověřuje jednání a přípravou. Tak ještě poprosila jednou tu druhou část. A přípravou čeho? Strategického. Dopracováním studie a zařazením do strategického plánu. Já bych navrhl. Na základě podnětů a Já bych měl protinávrh, toto zastupitelstvo souhlasí se záměrem dopracování studie na ta, k čemu zřizuje tu pracovní skupinu, nebo pověřuje skupinu pro záměr vlastně, pro strategické plány. Já bych přišel s tím, Vladimíre, je to jinak, jo. My jsme se tak nedohodli, my jsme se dohodli, na tom já musím být poctivý, že jsme se dohodli, že zastupitelstvo města pověřuje řídící skupinu, kde jsme v podstatě všichni, jak jsem to původně myslel, k tomu, aby jednala s architektonickým ateliérem Poglar a na základě, jak už hovořím, neříkám přesně to, na základě zdrojů těchto, které získají od svých nižších složek, aby doplnili ten architektonický návrh. Takže je to přesně tak, jak řekl Tomáš, ale bez toho dodatku.
Bez toho zařazení do strategického. Bez toho zařazení. Pak bych to viděl čistě. Technickou je vhodné zařazovat konkrétní jméno architektů do usnesení. My jsme tento proces nastartovali, tyhle lidi to zpracovali. Bylo to objednávku, mají objednávku, takže to tam dejme. Že oni to fakticky dělali, rada má pravomoc to objednat, že jo, když jste si našli v rozpočtu. Takže my teď nebudeme dodat jinou firmu na to, v tomto okamžiku. Jo. Takže, a já se ještě zeptám, k čemu, nebo proč v tuto chvíli potřebujeme nějak jakoby podrobně řešit tu koncepci, kterou nám protože nějaký veškerá diskuze, která byla tady, ať už u veřejnosti nebo zastupitelů, nás vede k tomu, že jsme nepostupovali logicky v tom smyslu, že nebyly nejdříve dané tyhle podklady. A tak jsme si o to řekli. A dneska to máme. No podklady jsou jiná věc. Já si myslím, že my teď musíme vzít tu koncepci, kterou jsme dostali, ten návrh řešení toho náměstí. A to vzít a vzít to jako podklad pro strategický plán města. Tomáši, přečti druhý bod, teď se začínáme vracet někam, přečti ten bod, o kterém jsme teď mluvili. Já už ještě nevzdávám, ne, protože nevzdávám, tak vyskupujeme. Takže. Zastupitelstvo města pověřuje řídící skupinu pro tvorbu strategického plánu jednání s architektonickým studiem Poklár a přípravu návrhu pro dopracování studie a jejím zařazení do strategického plánu. Já bych poprosil tu ten zbytek jejich zařazení vyškrtnout, to tam nemá logiku, jako jo. Sorry, nechci být vytré, ale... Jo, to máš to. Jo, takže to má někdo, přečte, přistoupíme k třetímu bodu. Vy jste to nejdřív všechno chtěli přečíst. Třetí bod zní. Třetí bod zní, zastupitelstvo ukládá radě města pokračovat v procesu výkupu nemovitostí jsou popisné 77 a 81 náměstí. Dobře, já nemám s tím žádný problém. Je tam nějaký další bod? Není, jsou to tři body. Pojďme tedy, prosím vás, aby jsme se hnuli, máme před sebou ještě něco, čemu se říká celé zastupitelstvo. Pojďme teď, jinak já jsem ve formě, jsem odpočatý, jsem tady schopen být do rána. Přečti na ty tři body, začni prvním a my ho se pokusíme odsouhlasit. Usnesení číslo 1/14/2016. Zastupitelstvo města bere na vědomí prezentaci architektonického studia Poklár na rozšíření náměstí Svobody. Děkuji. Kdo je pro přijetí tohoto návrhu usnesení? Kdo je proti? 15. Já jsem zapomněl přivítat v tom paní doktorku, která se objevila. Druhým bodem je, Tomáši? Druhým bodem je, zastupitelstvo pověřuje řídící skupinu pro tvorbu strategického plánu, jednání s architektonickým studiem Poklár a přípravu návrhu pro dopracování studie rozšíření náměstí. Děkuji. Čili kdo je pro přijetí tohoto návrhu, v druhé části? 15. Třetí části bylo... Třetí části je zastupitelstvo ukládá radě města pokračovat procesu výkupu nemovitostí číslo popisné 77 a číslo popisné 81 náměstí Svobody. Já si tam dovolím technickou procesu přípravy, protože nemůžeme jako... Nemáš ty problémy, že jsme to tam vydělali. A když jen popíšu ten vlastně. Kdo je pro to, aby tato část usnesení byla přijata? Takže to máme... S 11. Ještě zapište konkrétně. Kdo se zdržel? 4. Tak výborně. Proč? Já bych navrhoval teda, jestli by to někdo přepsal, abyste to všechny navrhoval, a komise potom podepsali. Ještě to hodně špatný, ale když to do druhého formáře, to přepsat čistou rukou, aby to bylo... Když to tenhle krok má přijít až poté, co dopracujeme strategický plán a budeme vidět, že to opravdu potřebujeme.